Drazí přátelé, já vás opět zdravím a vítám vás u dalšího dílu z mých komentovaných výprav po československém opevnění, konkrétně po úseku Kralické pevnostní linie. Je to už dlouho, co jsem vydal tenhle ten předchozí díl, já se za to strašně omlouvám, ale nebyl prostě čas a nebyla ani chuť na to jezdit natáčet. Tudíž jsem se rozhodl, že budu natáčet až teďka. Po víceméně bezmála dvou letech. V podstatě budu se snažit ty videa točit častěji, protože vím, že po mně žádáte, ale nevím, jak mě bude vycházet čas a jak hlavně to budu stíhat, takže je dost možný, že na další díl si počkáte zase pár, ne snad let, jako na tenhle ten, ale snad nějakou dobu delší se může stát. Nicméně, co mám dneska v plánu? Dneska, jak asi víte, budu pokračovat v Kralické pevnostní linii a pokračovat tam, kde jsme skončili, což je dělostřelecká tvrz Bouda. Takže dneska budeme pokračovat v podstatě od objektu KS-25 až po objekt KS-30, který bych rád navštívil, protože to je jeden z mých takových nejoblíbenějších objektů. Byť je značně poškozený, ale když byl ve 38. roce připravený k boji, tak vypadal náramně krásně, protože on je krásně horizontálně lomený. To sami uvidíte, až se tam dostaneme. Každopádně chci vás upozornit na jednu věc. Já jsem tady tohleto video začal točit už před 2 lety, když jsem byl na dělostřelecké tvrzi Bouda. Z toho důvodu vy první část, kterou uvidíte, tak bude stará bezmála 2 roky, když jsem právě byl na té Boudě točit. Tudíž se nalekejte, že tam vypadám jinak, než vypadám teďka tady v úvodu tohohle videa. Mám tam jiný tričko. Tentokrát dneska jsem si vzal K5, abych ji dělal reklamu. Samozřejmě jsem tam taky o 2 roky mladší. V podstatě bude první část tohoto videa, kterou vlastně uvidíte, takže tam se posuneme o nějaký 2 roky zpátky a od objektu KS-27, který se chystám točit dneska, tak už jsou to všechno videa natočené právě dnes, kdy jsem se vydal na další pokračování mé túry po opevnění. Takže já doufám, že i když jste museli čekat nějakou delší dobu a i když to je takhle točený na etapy, takže se vám tohoto video bude líbit a že taky ho patřičně olajkujete, případně zanecháte nějaký komentář, pokud jste fanoušci opevnění, tak samozřejmě budu jedině rád, když tam nějaký komentáře pod videem zanecháte. No a já si myslím, že na úvod je to asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Plán cesty teda KS-25 až KS-30. Doufám, že mou snahu oceníte hledat ty bunkry tady právě v tom zarostlém lese. Není jen tak, ale mám mapu, tak bych se samozřejmě snad neměl ztratit, doufám, a měl bych to snad najít bez problému. Takže to je ode mě pro začátek všechno. Jsem rád, že jste tady se mnou a že jste se přišli podívat, alespoň zprostředkovaně, díky tomuhletomu videu. No a já vyrážím na cestu, takže jdeme. Objekty, které v tomto videu navštívíme, jsou součástí pevnostní linie ŽSV3 Králíky a spadají do stavebního podúseku 5 Mladkov. Tento podúsek začíná objektem KS-25 na levém křídle dělostřelecké tvrze Bouda, zahrnuje 12 objektů těžkého opevnění a končí objektem KS-36. Linie zde v délce přibližně 6 km překonává převážně horský terén, následně klesá do údolí řeky Tiché Orlice, v těsné blízkosti obchází obec Mladkov a opět stoupá po svazích směrem k dělostřelecké tvrzi Adam. Výstavba celého podúseku byla zadána 7. srpna 1936 a to firmě Litická AS z Prahy. Do přerušení výstavby v říjnu roku 1938 bylo všech 12 objektů po stavební stránce dokončeno a výjima několika menších nedostatků i plně vybaveno a vyzbrojeno. Spolu s dalšími 2 objekty ze sousedního podúseku tak zdejší linie opevnění uzavírá prostor mezi dělostřeleckými tvrzemi Bouda a Adam. Naopak linie lehkého opevnění, spadající do 2. sboru a stavebního podúseku A Mladkov, kterou zde tvoří 2 sledy pevnůstek, se již plně dokončit nepovedlo, neboť výstavba tohoto úseku byla zadána až 1. září 1937.
Stavbu pevnůstek prováděla firma inženýra Josefa Drahoše z Vysokého Mýta, a to ve směru od dělostřelecké tvrze Adam k sousední tvrzi Bouda. Díky přerušení prací na výstavbě v říjnu roku 1938 tak z původně plánovaných 145 lehkých objektů chybí v okolí tvrze Bouda 16 posledních pevnůstek, přičemž některé z již postavených zastihlo přerušení teprve krátce po betonáži. Pojďme si tedy první část tohoto úseku opevnění prohlédnout a zdokumentovat. Takže jsme dorazili k našemu prvnímu cíli a vzhledem k tomu, že jsme v minulém videu byli na dělostřelecké tvrzi Bouda, tak to nemůže být nic jiného než objekt KS-25, který nese krycí název Na sedle. Objekt je postavený ve druhém stupni římské odolnosti, což je trošku netypický, protože z jedné strany přilehá k dělostřelecké tvrzi Bouda. Nicméně vzpomeňte si na předchozí video, u objektu KS-20 to bylo řešený podobně. Betonáž tohoto objektu probíhala mezi dny 7. až 12. července 1937 a bylo spotřebováno 1222 metrů krychlových betonu. Je to klasický oboustranný pěchotní srub, ale jeho zajímavostí je to, že nebyla v jeho výzbroji žádný protitankový kanon. Nacházíme se v celkem horském terénu a tady už se nepředpokládalo, že by nějaký se tanky vyskytovaly, tudíž tady byla zvolena výzbroj pouze kulometná. Na obou stranách to byly těžký kulomety ZOR 37 a pokaždý byly umístěny ve vlastních střílnách, který si ostatně za chvilku ukážeme. Osádku tohoto objektu tvořilo 27 mužů, nacházíme se v nadmořské výšce 789 metrů. Jinak objekt měl taky dva pancéřové zvony, vpravo a vlevo to byl zvon pro lehký kulomet. Samozřejmě se nám tady ani jeden z těchto zvonů nedochoval, byly vytrženy německou armádou anebo po válce Kološrotem, to si když tak najdete na internetu. Jinak ještě takovou zajímavost můžu zmínit, že objekt má studnu, která je vrtaná a hluboká 41 metrů. No a já myslím, že na úvod k tomuhletomu objektu by to stačilo a my si ho teďka pěkně obejdeme, zdokumentujeme ze všech stran a ještě něco málo si k tomu řekneme a přesuneme se dál. Vnitřek objektu vám tentokrát bohužel neukážu, protože objekt je rekonstrukci a spravuje ho Muzeum Vysoký Kámen. Pokud se chcete teda podívat dovnitř, tak si najděte na internetu, kdy tu správci jsou a určitě se sem přijďte podívat, protože co jsem viděl na fotkách, tak to vypadá rozhodně zajímavě. Nicméně, když jsem sem přišel já, tak tady bohužel nikdo není, takže se musíme spokojit jenom s prohlídkou exteriéru. Takže nacházíme se před vchodem do objektu, který je momentálně uzavřený touhletou železnou mříží. Vzadu můžete vidět vchodovou střílnu pro ochranu vchodu a tam měla by použitá, jak už ostatně víte z mých předchozích videí, kulometná pistole ZOR 38. Na levé straně od vchodu se nachází jedna ze střílen pro lehký kulomet ZOR 26, a to právě na ochranu prostoru před vchodem. Obdobná střílna se nachází i na protější straně. Vedle této střílny opět můžeme vidět tenhle otvor, tuhletu trubku. Já jsem říkal v minulých videích, že je to prozvonek nejspíš. Na K5 jsme to tak měli dokonce i vyřešený. Nicméně, pokud mě moje logika nevyvádí z omylu, tak tato trubka by měla sloužit pro přístup telefonních kabelů, respektive polního telefonu. Na objektu už je řešený modernější způsob ventilace, takže tady máme zase tyhle ty ocelové rámy, kde vlastně to jsou centrální výfuky, kde kam se vlastně vyvedí veškeré výfuky z toho objektu.
Takže na rozdíl třeba od K5, kde to je ještě řešený různýma samostatnýma vývodama, nastřílnama, tak tady je to všechno svedený do jednoho výfuku a zároveň pak je ještě obdobný, ale menší výfuk na druhé straně objektu, tam se půjdeme za chvíli podívat. Je docela pěkný, že na rozdíl od předchozích objektů, které jsme navštívili, jsou tady ty mřížky dochovaný a nebo jsou tady osazeny v rámci rekonstrukce, nevím. Každopádně takováhle mřížka je to vlastně taková svařenina z ocelových kolejnic. Teďka se přesuneme k levé straně objektu. Jak jsem říkal, objekt byl oboustranný, nicméně na obou stranách postrádal ve výzbroji protitankový kanon a místo toho tady byly dva těžký kulomety vzor 37. Každý ve své vlastní samostatné střílně. Jak můžete vidět, tady na té straně jsou obě střílny zachované. Támhle ta je trošku poškozená, ale není to nic hroznýho. Ta je zachovaná úplně bezvadným stavu, takže vám ještě také trošku přiblížím. Takže určitě tenhle ten objekt je zajímavý tím, že opravdu ve výzbroji měl pouze kulomety. No a vlevo na ochranu této strany objektu zase střídno pro lehký kulomet vzor 26. Opět s vyústěním pro trubky pro stěnový periskop a zároveň diamantový příkop, kam odpadávaly vystřílené nábojnice, vymrštěná zemina od výbuchů a taky znemožňoval přístup nepřítele přímo ke střílnám, i když se teda nepředpokládalo, že takhle blízko k objektu by se nějaký nepřítel dostal. Máme tady levou stranu objektu nebo levý ochranný křídlo, kde byl usazený ten zvon pro lehký kulomet. Bohužel, jak vidíte, zvony jsou vytržený a zatím v rámci rekonstrukce tady není žádná replika. Takže tady můžete vidět odstřelenou tu část tady toho ochranného křídla, kde byl ten zvon usazený. My si to za chvíli pobejdeme a podíváme se na to ze zhora. Objekt má zachovaný prasečí ocásky, což je dobře. Tady naštěstí je to už poměrně vysoko v horách a hluboko v lesích, takže se nepředpokládá, že by sem nějaký nenechavec, který by si na tom chtěl vydělat, že by sem obtěžoval. Nicméně v našem státě je samozřejmě možný úplně všechno. No a teďka se přesuneme k té pravé straně objektu, kde byla víceméně totožná výzbroj, akorát tady tím směrem to směřuje k dělostřelecký tvrzi Voura, konkrétně k objektu KS-24. Na druhou stranu to samozřejmě směřuje k objektu KS-26. No a tady, jak můžete vidět, tak se nám tady dochovala pouze jedna hlavní střílna pro ten těžký komezor 37. Druhá z neznámých příčin je vytržená asi. Buď ji teda vytrhnul někdo po válce, anebo že by Němcům se na něco hodila, těžko říct. No a zároveň tady zase, jako obvykle dochovaná, střílna na ochranu této strany objektu pro lehký kulomezor 26. Opět vedle střílny vyústění trubky pro stěnový periskop, no a diamantový příkop. Sice zatopený, ale na dně, ale jinak čistý. Docela bych byl sám zvědavý, jak to v tom objektu vypadá, protože co jsem viděl fotky, tak tam už mají mírně zrekonstruovanou ventilaci a podobně. Takže určitě to tady má náběh na docela slušný muzeum. No a zase pravá ochranná strana, která nese poškození po vytržení toho pravého zvonu, který byl opět pro lehký kulomet. Jinak můžete si všimnout, že ten objekt není nějak extra poničený, evidentně tady Němci za okupace do něj nestříleli žádnýma velkýma rážema, protože tady sice jsou vidět stopy po zásazích nějakých projektilů, ale můžete vidět, že způsobili minimální škody. Spíš jenom otloukli omítku. A ten objekt je jinak celkem nepoškozený. Ostatně, že objekt nebyl vystaven žádným větším zkouškám německého ostřelování dělostřelectvem, svědčí o tom i to, že je tady poměrně zachovaný záhos objektu. Takže čelní stěna je neodkopaná a původně krytá původním záhozem, nebo to tak aspoň vypadá. A tady je krásně vidět ta odstřelená část objektu, kde byl usazený ten zvon pro lehký kulomet. A nejsem si teda tak popravdě vůbec jistý, jestli ho trhali Němci a nebo po válce národní podnik Kovošrot. Podle toho stavu ochranného křídla, po tohle toho, jak to je tady rozbitý,
tak bych si snad možná tipnul, že to byl i kovošrot. Protože ten ty zvony trhal poměrně necitlivě, že je nadspal zeměř trhavinama a roztrhal na kusy. Stropnice objektu je pěkně vyčištěná, takže je vidět, že tady o ten objekt se opravdu někdo stará. No a ten levej zvon byl pak umístěný přímo tady. Určitě až objekt dostane nějaký repliky pancéřových zvonů, tak bude vypadat mnohem líp. A tady zase můžete vidět značně zničenou odstřelenou šachtu pro ten druhý zvon. Bohužel teda značně poškozená. Opravdu to vypadá na ten kovošrot, ale jako jistý si tím nejsem, takže si to když tak najdete na internetu. Tady v záhozu před čelní stěnou objektu si ještě můžete všimnout malé díry a tam bych si tipnul, že bude poklop revizní šachty. To jsou takový ty betonové roury, co jsme viděli u těch objektů, které neměly zához. Tak tady samozřejmě, že to je zakrytý záhozem, tak ven koukal akorát ten poklop, jak jsem to ostatně minule zmiňoval. Takže takhle to nějak vypadalo. Jestli si vzpomínáte v tom předchozím videu na dělostřelecké tvrzi Bouda, jak ty stropnice byly velké, tak tady právě můžete porovnat, že ty stropnice u těch objektů s druhou římskou odolností jsou opravdu daleko, daleko menší. Samozřejmě tady ta stropnice má jenom nějaký 2 metry železobetonu. A tady je hezky vidět ta druhá menší, druhý menší výfuk ventilace. A hnedka vedle je vidět vyústění roury pro stěnový periskop, kterým bylo možné nahlínout tady do prostoru před tím vchodem, před tou týlovou stěnou. No a kdyby tady zase byl zjištěný nějaký záškodník, tak je tady vyústění granátového skluzu a pěkná betonová dopadová ploška, aby ten granát tím dopadem mohl explodovat. A v ochranné střílně na levé straně si můžete taky všimnout pozorovací vložky zaaretovaný právě v té střílně místo lafety pro zbraň. A i ta pozorovací vložka, kterou můžete vidět v podstatě na každém muzeu našeho opevnění, tak měla 5 cm vrstvený neprůstřelný sklo. Sloužila k pozorování a ten průzor, ta štěrbina je užší než je projektil, takže je opravdu ta pravděpodobnost, že by nějaká střela z kulometu prošla tou štěrbinou, byla minimalizována na úplný minimum. A tady je krásně vidět ten původní zához, jak stoupá k tomu levému ochrannému křídlu a levé straně objektu. Tady opravdu můžete vidět na této straně objektu, že ta stropnice, ty krakorce a stěny jsou prakticky nepoškozený. Takže myslím si, že ten objekt je v celkem slušném stavu, když to porovnám s ostatními objekty, které jsme navštívili v minulých videích. Protože objekt KS-25 má poměrně zajímavou a pohnutou historii, byla by škoda nepodívat se i do jeho interiéru. Z toho důvodu jsem se rozhodl s kamerou ještě jednou vrátit a využít tak příležitosti, kdy zde byli přítomni i správci muzea. Ti mě velice ochotně provedli po objektu a zahrnuli spoustou zajímavých informací z jeho válečné a poválečné historie, která si zde rozhodně zaslouží alespoň v krátkosti připomenout. Stejně jako na většině ostatních objektů byl i tento objekt během demobilizace v říjnu 1938 československou armádou kompletně vyklizen a veškeré zařízení demontováno a odvezeno pryč. Vzhledem k výhodné poloze, dostatečně daleko od okolních obcí, s
se krátce po obsazení pohraničí německou armádou objekt KS-25 společně se sousedním srubem KS-26 a několika okolními objekty lehkého opevnění staly součástí zkušebního poligonu. Zde během celé okupace německá armáda prováděla nejrůznější zkoušky spojené s opevněním. Za tímto účelem byly oba objekty opětovně vystrojeny veškerým zařízením a zbraněmi. V roce 1940 byly do objektu KS-25 nainstalovány měřící přístroje za účelem zkoušek filtroventilačního soustrojí a podroben chemickému útoku. Ve stejném roce byl pak objekt při cvičném útoku rovněž ostřelován zbraněmi MG-34 a děliráže 37 mm, po nichž jsou dodnes omítce patrné četné stopy. V následujícím období objekt přišel o jednu z hlavních střílen pro těžký kulomet ZOR 37 a měl být rovněž podroben štolovému útoku. Přestože štola pod objekt vyhloubena byla, k odpálení nálože už naštěstí nedošlo. Díky tomu KS-25 společně se sousedním srubem KS-26 patřili po skončení války k jedním z nejzachovalějších objektů na Králicku. Uvnitř se dochovalo takřka veškeré původní vybavení, včetně lafet pro lehké kulomety, elektroinstalace a vzduchotechniky. Zatímco sousední pěchotní srub KS-26 si po válečném období prošel nejen trháním zvonů, ale následně i devastujícími zkouškami kumulativních náloží a byl tedy značně poničen, KS-25 přišel během 50. let jen o své pancéřové zvony a ještě koncem 70. let bylo možné uvnitř objektu nalézt skoro kompletní dochovanou vzduchotechniku s filtrovnou. Ta bohužel vzala za své v následujících desetiletích, kdy postupně chátrala nebo byla po částech demontována a převezena do expozic jiných muzeí. Části původní filtrovny jsou například dodnes k nalezení v objektu RS-74, který využívá klub vojenské historie Praha jako svou základnu a tudíž není veřejnosti běžně přístupný. V pozdějších letech objekt chátral a několikrát se stal obětí cílených nájezdů, během nichž přišel nejen o poslední zbytky původní vzduchotechniky, ale také o řadu dochovaných dveří, torzo čerpadla a dosud na místě osazené silnostěné pancéřové dveře, které skončily v areálu opevnění Darkovičky na objektu MOS-19. Jiné vybavení bylo zase možné shlédnout v expozici sousední dělostřelecké tvrze Bouda. Teprve od roku 2005 je objekt KS-25 v péči členů muzea Vysoký kámen a postupně rekonstruován do původní podoby. Díky jejich úsilí se již podařilo do objektu vrátit značnou část původních rozvodů vzduchotechniky, kterou si dnes můžete při návštěvě prohlédnout opět na jejím původním místě. Součástí expozice je i spousta nálezů z místního okolí, řada dobových i poválečných fotografií objektu a části původního vybavení. To tak činí z objektu unikátní muzeum, kde v současnosti můžete, jako na jednom z mála míst našeho opevnění, spatřit skutečně dobovou výstroj objektu, která se zde v roce 1938 a později během německé okupace opravdu nacházela. Nicméně vraťme se zpět k našemu putování, neboť nás čeká ještě opravdu dlouhá cesta. A já myslím, že tímhletím posledním záběrem bychom se mohli s objektem KS-25 na sedle rozloučit a přesunout se k dalšímu objektu. Nicméně mezi tím ještě navštívíme pár zajímavostí, ale to vám nebudu prozrazovat dopředu, to až tam dojdem. Takže vyrážíme.
No a jednou z těch zmíněných zajímavostí je tahleta na první pohled bezvýznamná hrouda železobetonu. Nacházíme se zhruba několik desítek metrů od objektu KS-25, kde jsme byli před chvílí, a to za mnou, co vidíte, není nic jiného než objekt lehkého opevnění ZOR 37, převrácený následky mohutného výbuchu, který má na svědomí německá armáda v průběhu okupace. Jednalo se o objekt A-180 zesílený, takže klasický oboustranný hřopík, a byl vybetonován, hned se kouknu, 22. září 1938. Tyhle ty objekty většinou neměly ještě ani dokončený terénní úpravy, protože se betonovaly už víceméně jako poslední a daleko díl než objekty těžkého opevnění. Nicméně ani tak neunikly pozornosti německé armády. No a tady, jak teda vidíte, tak německá armáda se vyřádila a ten objekt totálně obrátila. Takže je to taková místní atrakce, a pokud se vydáte na dělostřeleckou tur z Boudu a budete si to chtít protáhnout na objekt KS-25, tak se určitě neváhejte zastavit i tady u toho převráceného hřopíku. Stojí to za to, jen tak něco podobného jinde neuvidíte. Navíc je to jenom kousek od cesty, takže určitě to stojí za to, abyste se tady zastavili. No a já to teďka natočím trošku kolem a půjdeme pomalu k objektu KS-26. Mimochodem, zapomněl jsem dodat, že se jedná o pevnůstku číslo 64, a údajně měla německá armáda udělat to, že k základům toho objektu přiložila mohutnou nálož. Víceméně po výbuchu tady můžete vidět tenhle ten kráter a někde v těch místech taky stál ten hřupík, jenže ten výbuch byl tak extrémní, že ten hřupík odhodil úplně stranou. No a teďka nám tady takhle leží položený víceméně na bok. Tohle to, co my teďka tady vidíme, tak to je vlastně čelní stěna. A my se půjdeme podívat blíž. Tady jsou krásně vidět tyhle ty betonové kostky s těma ocelovejma profilama. Ty byly právě vlastně pro to ukotvení toho objektu do té základové desky. A tady můžete vlastně vidět, no, řekněte, kde se vám naskytne, abyste viděli spodní stěnu objektu nějakého opevnění. No to jen tak někde neuvidíte prostě. To uvidíte jenom tady. No, jak vidíte, tak síla toho výbuchu byla docela extrémní a část toho objektu následkem té exploze teda zmizela, byla odstřelená. A můžete si taky všimnout jedné velice zajímavé zajímavosti, že uvnitř se nachází i část dochované výdřevy. To tady na Králicku už taky jen tak někde neuvidíte. Tamhle je vlastně vidět střílna, tamhle to vlastně ta roura vzadu, tak to je vlastně otvor pro periskop ve stropě. A tady je vlastně tadyhle vlastně průchod do té druhé střelecké místnosti. A tadyhle dole je vlastně vchodová chodbička, ta zahnutá. Jsou tam, koukám, i dochovaný futra pro pancéřové dveře. Mě zajímalo, jestli tam je dochovaná i mříž, no to uvidíme. No a tady už myslím, že tvar toho objektu a jeho položení už rozeznáte mnohem líp, protože je krásně vidět ta vlastně ta pravá střílna pro ten kulomet. Tady vlastně chybí kus toho ochranného křídla. A vlastně tohle, to, co tady je odstřelený, tak to je vlastně část podlahy toho objektu, ta vlastně chybí. Takže ten objekt je docela značně poničený. Tady můžeme vidět ještě výdřevou vyarmovaný původní dřevěný bednění v místě, kde měl by výduch ventilace nebo lapače z plodin. Tadyhle je dole vidět vchod, který ale mříž nemá. Takže mříž se tady nám nedochovala. Ale dochovaly se nám tady prasečí ocásky. Na tohleto, to je víceméně stropnice objektu. Tamhle můžete dokonce vidět rouru pro ten jeden periskop.
No a tady vlastně jsme na druhé straně, na té levé straně objektu, kde je ta druhá střílna. A tady se nám to dochovalo i s tím ochranným křídlem, který právě na druhé straně chybí díky tomu výbuchu. No a střílna pro tu druhý kulomet. Takže jak říkám, tady tu atrakci, takovouhle zajímavost asi jen tak někde neuvidíte, protože většinou ty objekty, které někdo vyhazoval do vzduchu, tak je zničil úplně kompletně. Tenhle zůstal víceméně v celku a zůstal jenom takhle převrácený. No je to opravdu něco, co se jen tak někde nevidí. A já teda zůstávám nad tím v úžasu. A tady jsem si všiml kousek vedle, mezi stromy, je ještě kus zdi z toho objektu. To by pravděpodobně mohlo být to odtržené ochranné křídlo z druhé strany. No, pěkný. No a my se přesuneme kousek vedle a tam se ještě podíváme na druhý lehký objekt vzor 37, který bych vám rád ukázal. A jelikož je to takhle kousek, tak by byla škoda se tam nezajít podívat. No a tenhle ten objekt jsem vám chtěl víceméně ukázat proto, protože se jedná o pevnostku číslo 63 a je to typ D2. Takže na rozdíl od té předchozí převrácené pevnostky, která byla oboustranná, tedy typ A, tak tohle to byl typ D jednostranný. Víceméně ty objekty se stavěly typizovaný, bylo prostě několik typů a podle tohoto prostředí a podmínek se vybral vhodný typ objektu. Tenhle ten objekt, nevím z jakého důvodu, jsem byl umístěný jako jednostranný. Vy můžete vidět, že na druhé straně se opravdu žádná střílna nenachází. To všechno mělo být zakrytý záhozem, nicméně, jak jsem říkal, jelikož se ty objekty betonovaly už na poslední chvíli, tak tady už většinou ty terénní úpravy dodělání záhozu a kamenných rovnanin zkrátka už neproběhlo. Tady dokonce můžete vidět, nevím, proč je tady odkopaná ta jáma, jestli to tady chtěli Němci taky odstřelit, tam dole je vidět spodek objektu. A já si myslím, jelikož jsme v našich videích ještě v žádným lehkým objektu nebyli, tak se tady do toho zrovna podíváme, protože zůstal aspoň relativně v celku. Tenhle ten objekt se nachází jen kousek od toho převráceného, který můžete vidět tam mezi stromy. Je to tak 30 metrů. A máme tady dochovanou i mříž, která bude ale pravděpodobně poválečná. Jinak vchod byl zalomený, jako u většiny těžkých objektů, tak i tady na těch lehkých objektech se ten vchod zalomil kvůli tomu, aby nebylo možné podstřelovat z týlu přímo vnitřek objektu, kdyby se nepřítel dostal do týlu. A je tady vchodová střílna. Stejně jako u těžkých objektů, tak tady to bylo na ochranu právě těch mřížových dveří. Nicméně tady ta chodbička byla zalomená jenom jednou a nacházely se tam jenom jedny pancéřové dveře, které měly tloušku 1 cm. Zároveň tady bylo nasávání ventilace, ale ventilace tady u těch lehkých objektů byla řešena manuálním ventilátorem a samozřejmě tady nebyla žádná filtrovna. Takže to bylo jenom proto, aby se v objektu vytvořil přetlak a tím přetlakem se vytlačovaly ven splodiny ze střelby. No a jak záhy uvidíte, tak interiér tady těch objektů je velice stísněný. U typu A, kde byly ty dvě střelecké místnosti, tak tam bylo tak zhruba 7 metrů čtverečních a muselo tam vejít 7 vojáků. Tady to je o něco míň, protože tenhle ten objekt je jenom jednostranný, takže tady těch vojáků bylo míň, ale samozřejmě toho prostoru bylo taky míň. Takže tady máme střílnu pro ten kulomet. Mohli se používat jak lehký kulomety ZOR 26, tak kulomety těžký ZOR 37. Tady máme otvor, kde byl svedený vlastně lapač těch splodin a tím vytlačováním, tím přetlakem se to právě tím otvorem vytlačovalo ten kouř se střelby ven. Zároveň tady máme granátový sklus pro ochranu týlové stěny. Kdyby tam byl zjištěný nepřítel, tak je tam vyhodí osádka objektu časovaný granát. No a roura pro periskop, pro pozorování, protože samozřejmě ty objekty neměly žádný pancéřový zvony, tak muselo být nějak zajištěno pozorování okolí, tak to bylo právě u těch lehkých objektů řešený periskopem. U každé střílny byl vždycky jeden periskop. No a tadyhle vzadu potom byla malá místnostka, kde se nacházela teda
nacházela vchodová střílna na ochranu toho vchodu. A zároveň tady byl na takových držácích umístěný ten ruční ventilátor, kde byl teda jeden člen posádky a musel točit ručně klikou. A koukám, přece jenom ten objekt je poničený, pravděpodobně teda zvenku došlo k nějakému průstřelu, respektive jestli tam něco odpálili, taky nějakou nálož, protože tady vidím díru v podlaze a jde to až ven, protože tam vidím prosvítat světlo. To je taky celkem zajímavý. No a to je víceméně celý. V tom objektu se používala nebo nechávala výdřeva, což bylo víceméně původní bednění po té betonáži. Nechávalo se to tady ze stejného důvodu, jako u těžkých objektů se dělalo to oplechování vnitřních prostor. A to kvůli tomu teda, aby po zásahu do objektu, kdyby se odštípli nějaký kousky betonu, tak aby to nezranilo posádku, nepoškodilo zbraně. Zároveň to dřevo taky docela slušně izolovalo ten objekt, takže tady relativně to bylo takový útulný, když si to představíte obložený dřevem. No, dneska se tam tady už samozřejmě ta výdřeva nedochovala. Je to škoda, ale to tak je na většině objektů. No a já myslím, že se pomalu přesuneme v našem natáčení dál. Tady ještě vidět ta vchodová chodbička, jak je zalomená. Tady byly osazeny ty pancéřové dveře a hnedka se šlo ven. Ale koukám, že tady na těch objektech se evidentně asi nestihli ani osadit vlastně futra pro ty pancéřové dveře, protože tady úplně chybí. Takže tyhle ty objekty opravdu přerušení výstavby opevnění muselo zastihnout krátce po betonáži. Jinak to nevidím. A ještě poslední záběr na pevnusku číslo 63. A my vyrazíme pomalu dál. Převrácený řopík však není jediná zajímavost nedaleko objektu KS-25. Kousek od něj se takyž nachází i tato na první pohled bezvýznamná jáma. Nicméně je to výkop pro lehký objekt ZOR 37. Je to směrem k boudě, tak jsem si našel chvilku a skočil jsem sem, ať vám to natočím, protože i taková zajímavost určitě stojí za povšimnutí. V podstatě tady můžete nepatrně vidět v té jámě obrys toho budoucího objektu. Takže tady je vlastně samotný ten objekt. Tady je vidět jedno ochranné křídlo a tamhle vzadu u toho stromu, tak tam je vidět takový to vybrání pro to druhé ochranné křídlo. Takže tady se měl nacházet jeden z plánovaných objektů lehkého opevnění ZOR 37, který už se ale bohužel nestihl vybetonovat do přerušení prací. Víceméně tady po lese těch řopíků je celá řada, ale asi nemá smysl ke každému chodit, protože jsou víceméně všechny na stejno. Nicméně tady akorát za zmínku stojí, tady, jak jdeme po té cestě, tak my vlastně jdeme přímo v hlavní linii toho opevnění. Na levé straně se nachází první a druhý sled lehkých objektů ZOR 37, na pravé straně se pak nachází linie těžkých objektů a ostatně, pokud se mi to povede najít, tak bychom touhletou cestou měli najít a dojít k objektu KS-26. A tam vám zase k tomu něco málo samozřejmě řeknu. Takže dorazili jsme od objektu KS-25 k objektu KS-26, který můžete vidět tady hnedka za mnou. Je to objekt, který nese krycí název Na Mítině. Betonáž probíhala 22. až 28. června 1937. Objekt je postavený ve druhém stupni římské odolnosti a spotřebováno bylo 1337 metrů krychlových betonu. Je to víceméně jednostranný pravostranný objekt, vyzbrojený vlastně dvouma těžkýma kulometama, každý ve své vlastní střílně, takže něco podobného jako na objektu KS-25.
akorát tady díky svahu to bylo, ta levá střelecká místnost byla zrušena a nahrazená jednou kopulí. No, osádku objektu tvořilo 27 mužů, objekt stojí v nadmořské výšce 801 metrů. No a to je tak na úvod k tomuhle objektu asi všechno, co bych vám řekl. Objekt je značně poškozený, a co jsem se tak zběžně díval dovnitř, tak ani tom uvnitř moc k vidění nebude. Tak já si myslím, že si to hlavně natočíme zvenku, jako si to obejdem, pokud to bude možný, a uvidíme, co tady všechno zajímavého objevíme. No a jak sami vidíte, tak to poškození objektu je opravdu značné. Tylová stěna tady utrpěla značný průstřely a díky tomu tady je obrovská díra. Co mě trošku překvapilo, je tenhle ten netypicky řešený krakorec nad tím vchodem, kde to je vlastně ta stěna takhle zkosená. Taky jsem koukal, a co je velmi zajímavý, že se nám tady sice dochovaly střílny hlavních zbraní, ale zase naproti tomu se nám tady nedochovaly střílny pro pomocné zbraně. A to zejména tahle střílna pro lehký kulometr 26 vedle vchodu na ochranu tohoto prostoru před vchodem a stejně tak střílna na ochranu pravé strany objektu s hlavníma střílnama. Což ostatně za chvíli uvidíme. Tady máme další průstřel, který teda byl evidentně průraz až dovnitř. Objekt samozřejmě má moderní už způsob ventilace, takže tady máme dva takovýhle velký výfuky ventilace. Jeden je tady na té straně, druhý je pak tamhle na druhé straně. To se ještě pak ještě ukážeme. No a jak jsem říkal, tak výzbroj tohle objektu pod betonem byl akorát na té pravé straně směřovaná k objektu KS-25. Obě hlavní střílny se nám tady dochovaly. Můžete je krásně tadyhle vidět. A přestože objekt měl vlastně moderní způsob ventilace, svedený do těch dvou hlavních výduchů, tak stejně tady nad střílnama si můžete všimnout dvou malých otvorů, tak teda nevím, k čemu to teda bylo. Jestli to bylo nějak kombinované ještě s tím starým způsobem ventilace, těžko říct. Střílna pro lehký kulometr 26 chybí. No, vedle střílny je potom vidět otvor pro stěnový periskop a diamantový příkop zavezený bordelem, roštím a jiným harampádím. Jinak objekt měl dva pancéřové zvony. Konkrétně tadyhle vpravo a vlevo to byl zvon pro lehký kulomet a uprostřed se pak ještě nacházela kupole pro dvojče těžších kulometů vzor 37, jak už jsem ostatně říkal, která nahrazovala zrušenou levou střeleckou místnost. Nicméně zvony, jak vidíte, nedochovaný, navíc teda jsou takhle ty ochranné křídla, kde ty zvony byly usazeny, značně poničený a jsou tady i značný průstřely. Ta druhá strana objektu na tom není o moc líp. Tady můžeme vidět tu druhou, ten druhý centrální výfuk, opět se čtyřmi rourami, tak nevím z jakého důvodu. Tady bylo takovýhle velký odvětrávání na tomhle objektu. No a tady vlastně na tom rohu objektu byl umístěný ten levej pancéřový zvon, který byl opět pro lehký kulometr 26. Jenže zase tady máme akorát značně zdevastovaný to ochranný křídlo a po zvonu jenom velká díra. Nejsem si jistý, kdo ty zvony tady trhal, jestli Němci nebo národní podnik Kološrod, ale no, těžko říct. Tak ještě jsem se přesunul k té čelní stěně, kde je otvor po té vytržené kupoli pro dvojčetěžší kulometů vzor 37 a ta, jak jsem říkal, víceméně nahrazovala ty zbraně pod betonem, které by bývale byly v té levé střelecké místnosti. Nicméně tady ta levá střelecká místnost nebyla, takže tady to bylo víceméně vyřešené dvojčetem právě v té pancéřové kupoli. Bohužel zase jenom vytržená díra. A myslím, že takhle zvenku je to asi všechno a ještě bych teda zkusil něco nafilmovat vevnitř. Mimochodem tady ještě pěkně vidět původní lepenková izolace a kousek před čelní stěnou nezakrytá revizní šachta, která je značně hluboká a nerad bych tam spadnul, takže tam radši ani nepolezu. Poklop asi někdo ukrad. A abychom to měli kompletní, tak se podíváme v rychlosti dovnitř a dokumentujeme si to dovnitř, teda i vevnitř. No a
pancéřové dveře zachované, ale značně poničené. Vchodová střílna. Masávání z duchotechniky i s vnitřním oplechováním, to se jen tak nevidí. Tak, druhý pancéřový dveře, ty už, nebo ty futra, jsou už celkem zachovalejší. No a tak sami vidíte, tak interiér objektu je do značné míry zdevastován. Byť jsou tady zachovány celkem cihlové příčky i s některýma futrama, tak je to značně poničený a je tu hromada bordelů. Tak, když budu domnívat, co se tady konkrétně nacházelo, já se podívám tady do té pravé strany, kde byla jak střelecká místnost, tak vchod do toho pravého zvonu. Ta baterka mi už bohužel moc nesvítí. A vidíte, že ta část, kudy se vcházelo do zvonu a kde byla ochranná střílna pro lehký kulomet, tak je to značně zdevastovaný. A spousta bordelů. Tak se zkusíme podívat do střelecké místnosti. Tak. Je zajímavý, že se tady nedochovaly střílny pro lehký kulomety, ale střílny pro hlavní zbraní, ty se tady dochovaly, přestože ty střílny hlavní zbraní se trhaly nejčastěji. Takže tady máme jednu střílnu pro ten těžký kulomet, ZOR 37, hnedka vedle se nachází druhá střílna. Oplechování značně poničený. A máme otvory pro ty výfuky, vytrženou střílnu na ochranu vchodu. Jsem tam nějaký pozůstatky ventilace, ale to jsou jenom zbytky. No, tenhle ten objekt se obávám, že nic moc. Tady taky nějaký pozůstatek ventilace. Nebo nějakých trubek, gondoly na uchycení tady toho potrubí různýho. No, to tady celkem zachovaný je, ale Jinak opravdu ten objekt nic moc. A bohužel tady nic moc není vidět. Tak, tady máme vchodovou střílnu pro tu kulometnou pistoli ZOR 38. No a pokud se tady proplížím kolem těch trosek, tak jsme vlastně na levé straně objektu, kudy se vcházelo do chodbičky pro ten zvon, a tady je to teda úplně protrhnutý, ta týlová stěna je úplně poničený. Teď teda jsem opravdu zmatený, ale v prvním patře jsem našel nějaký betonový postavec, takže že by tady byl diesel agregát, nebo filtrovna v prvním patře, to teda jsem teďka úplně zmatený, to si teda nejsem úplně jistý. Každopádně by to tomu odpovídalo, protože tady je nasávání vzduchotechniky. No, spousta průstřelů v té týlové stěně. Jsem tam nějaký zachovaný futra, ale těžko se domnívat, co tady konkrétně bylo. No a tady asi byly nádrže na vodu. Bych si tipnul. No a tady je vchod do toho levého pancéřového zvonu, který je docela ještě v uvozovkách a v rámci možností zachovaný. Kondoly pro uchycení exhaustoru. No. A druhý výduch ventilace opět se čtyřma rourama. Takže ten objekt zase, jak jsem říkal, moderní způsob ventilace. Objekt má celkem atypicky umístěný schodiště, a to právě tady v tom místě. Já nevím, jestli to na té kameře bude vidět, ale to schodiště je atypický tím, jak je zatočený. Tady můžete vidět schody, pak jsou schody takhle, do takového jakéhosi trojúhelníku, a pak jsou schody ještě takhle. No. Každopádně dole to nějak už blunká, tak mám obavy, že tam bude voda a že se asi moc dolů nepodíváme. No, ale když už jsem tady, jak tam nakoukám aspoň. No tak ty schody jsou opravdu hodně atypické. Vy vlastně máte tadyhle schody,
Pak máte schody tadyhle. No a tadyhle ještě další, takže na třikrát se takhle ty schody lomí. To je hodně zajímavé. No a já už vidím vodu a spoustu bláta. Takže myslím, že asi moc dál nepůjdem. Spíš jenom nakoukneme. Tady ty cihlové příčky jsou docela zachované. Jsou tady i zachovaný futra a sem tam teda, ale to teda opravdu kouká, že to tady ještě je, můžete vidět nějaký potrubí. A tady docela hodně velký kus potrubí se tady nám zachoval. No, to je pěkný. To jsem nečekal. Každopádně, jak vidíte, tak je tam voda a já nemám holínky, takže se obávám, že tam radši ani nepůjdu. To je ten prostor pod tím prostředním zvonem. Tamhle, pokud to na té kameře bude vidět, je tam vidět nějaká díra, takže bych si tipnul, že to bude studna. A já vám hnedka řeknu, jak byla hluboká, protože to tady mám napsaný někde. Takže studna byla vrtaná a hluboká 37 metrů. No, tak to jde. Má tam záru víceméně. Určitě tady byly ubikace, taky tady určitě někde byla strojovna. Ale jako to potrubí mě tady překvapilo. No. A to je možná díky tomu, že to tady je často zatopený. Tady dokonce ještě vidět izolace sklenou vatou. To je hodně zajímavý. To jen tak na nějakém objektu neuvidíte. No a tady na druhé straně je taky voda, bohužel. A je tady nějaká malá místnostka. Tadyhle určitě byly záchody, protože jasně, tady můžete vidět záchody i s dochovanýma příčkama a futrama, no to páni, to se jen tak nevidí. Tady byly dva splachovací záchody, zádu bych si tupnul teda umývárka, co jiného, že jo. No a tadyhle se můžeme domnívat, co mohlo být v téhle té malé místnosti. A vypadá to, že někdo nechal puštěnou vodu. Kapte tam voda. To nevím odkud vlastně, když studna je tamhle a ještě k tomu v zemi. No takže tady tomu interiéru asi se moc asi už věnovat nebudem, protože tady už toho moc neuvidíme. Tadyhle ještě akorát je pěkně vidět prostupy dva. To je jeden je vlastně zemní telegraf, ten druhý, nevím který je který, tak to je vlastně přístup telefonních kabelů. A můžete si všimnout, jestli to na té kameře je vidět. A to zkusím přiblížit. Je tam vytéká voda normálně z toho. Takže by se do potrubí dostal nějaký pramen, těžko říct, no, ale bude by tady pak nebyla voda. No, takže ze spodního patra tohoto objektu moc neuvidíme, ale já myslím, že nám to vládě stačilo udělat si o tom představu, co se tady všechno nachází. Nechci mít mokro v botech, takže dál už nepůjdu. I když je to škoda, vidím tam nějaké pozůstatky té vzduchotechniky a potrubí. To bude možná od diesel agregátu. Ale škoda té vody, no. Radši to nebudu a po těch cihlách radši chodit s kamerou nebudu taky, protože to bych hnedka namočil, to je jasný. Každopádně to schodiště, to je hodně zajímavý. No já myslím, že k tomu objektu nám to bohatě stačí a pomalu se přesuneme k objektu dalšímu a tím samozřejmě bude objekt KS-27. Tak. No, ten objekt je dost poničený. No. Tadyhle se vcházelo vlastně do toho prostředního zvonu. To jsem ještě zapomněl říct. A vypadá to, že ten objekt někdo vypálil, protože jsou tady dost černý zdi. Ach, konečně venku. Takže poslední záběr na objekt KS-26 na Mítině a my se pomalu vydáme k dalšímu objektu
A to, jak už jsem říkal, bude samozřejmě objekt KS27. Snad ho najdu, mělo by to být tímhle směrem do mírného kopce, tak uvidíme. A jen co by kabelem dohodilo od objektu KS26 se nachází další unikát místního pevnostního úseku a to je tenhle ten hřopík za mnou. Jedná se o pevnostku číslo 60, je to typ A160 a postavený byl 8. září 1938. A možná se ptáte, čím je zajímavý, když to říkal, že všechny lehké objekty jsou vlastně na stejný brdo. Nebudete mi to věřit, ale tenhle objekt má diamantový příkop. Opravdu nekecám a za chvíli si to ukážem. Což samozřejmě u lehkých objektů není vůbec obvyklý a je to vlastně jediný exemplář, po kterým já osobně vím. Mimochodem je to taky objekt v normální odolnosti, takže není zesílený a zároveň je šikmej, protože je v malém svahu. To si za chvíli ukážeme taky. Takže i tyhle ty objekty byly často řešeny šikmým nebo lomeným způsobem. Nicméně objekt je v rekonstrukci a to opět správci z muzea Vysoký kámen, který se staví o objekt KS25, tudíž vám vnitřek neukážu, ale já věřím, že vám bude stačit, když si aspoň ten objekt natočíme pěkně kolem a ukážeme si, čím je zajímavý. No a abyste si nemysleli, že si s vás opravdu utahuju, tak se podívejte na pravou stranu objektu, kde opravdu pod střílnou se nachází malej diamantový příkop. Co jsem se tak dočet, tak údajně nemá jít o původní projekt, ale je to dodatečně tady udělaný německou armádou, která tady pravděpodobně něco tím zkoušela. Můžete vidět, že stejně jako u těch objektů, tak tady do toho diamantového příkopu byl opravdu svedený odpad nábojnic od toho kulometu. Je to opravdu místní rarita, stejně jako ten převrácený řopík, tak i tenhle ten je unikát, který nikde jinde snad asi na opevnění u nás nenajdete. Jak jsem říkal, objekt je zavřený, protože je v rekonstrukci a zároveň tady v tom záběru si můžete všimnout, že opravdu není rovně, je opravdu na šikmo, pěkně malinko se svažuje z kopečka.
i takovýto typy objektů, že byly takhle mírně skosený, se u nás opravdu vyskytují. Vchod uzavřený klasickou mříží, navíc krásně tam je to opravený. Můžete vidět vchodovou střílnu, nasávání vzduchotechniky a pancéřové dveře, které jsou ovšem otevřené, to je zajímavé. No a levá strana, stejně jako ta pravá, ukrývá opět střílnu pro kulomet, ať už teda lehkej nebo těžkej. Tady je to mířený zase směrem k objektu KS-26 nebo směrem k objektu KS-27 a po linii tam dál. Můžete si všimnout, že objekt má osazený periskopy. Můžete vidět, že ta periskopová roura je nahoře pěkně uzavřená tím vrchlíkem toho periskopu. A taky na rozdíl od ostatních objektů má tenhle ten objekt nejspíš dokončený terénní úpravy, takže tady i zához s kamennou rovnaninou, i když nejsem si jistý, jestli to tady není udělaný dodatečně v rámci rekonstrukce. No a stropnice s obouma periskopovými rourama. Vidíte, že maskování hlína na té stropnici chybí. Není udělaná izolace, takže se nedivím, že správci to radši odklidili. Přece jenom ta mokrá hlína často pak to prosakuje skrz ten beton a dělá to neplechu v tom objektu. Každopádně, pokud se vydáte navštívit objekt KS-25, až tam bude mít otevřeno, tak určitě se vypravte i sem. Ten objekt určitě bude mít občas taky otevřený. No a já myslím, že pohledem ze stropnice hřobíku číslo 60 bychom se mohli vydat k našemu dalšímu cíli cesty a to bude samozřejmě objekt KS-27. Kousek v týlu za objektem KS-26 jsem našel další zajímavost a to je evidentně kabelová komora. To jsou takovéhle speciální betonové stavby zapuštěné v zemi, do kterých se zbíhaly telefonní kabely od jednotlivých objektů těžkého opevnění. Tahle teda evidentně bude asi patřit k objektu KS-26. No a tady se vlastně ty telefonní kabely od objektu KS-26 napojovaly na tu hlavní telefonní síť, která se táhla v určité vzdálenosti v týlu za tou linií, aby nebyla ohrožena při bojích. Nejsem si úplně jistý, co je to za typ té kabelové komory, protože těch typů byly, myslím, že 3 nebo určitě jich pár bylo. Tohleto je ten typ do L-ka se stupem ze zhora a stup můžete vidět tady. Tam dolů se sestoupilo po žebříku, tam byla taková malá chodbička, která záhy zatáčí tady v tomto případě do levé strany. Tam byly dveře. A když jste odkryli ty dveře, tak tam byla malá místnost, kde se právě napojovaly ty jednotlivé kabely. No, když vidím to bláto dole, tak tam asi nepolezu. Myslel jsem si, že bych vám to tam víc natočil, ale vzhledem k tomu, že tam je opravdu nějaký vlhko a že se tam bleskne voda, tak tam radši nepolezu. Nicméně, cestou jsem to tady na to narazil úplně náhodou, tak jsem vám to tady chtěl alespoň takhle krátce natočit. Takže objekty opevnění, to nejsou jediný objekty, které vlastně se stavily. S tím opevněním spočívá i řada spousta jiných objektů a jedním z nich těch objektů jsou právě kabelové komory, které právě sloužily k napojování těch hlavních telefonních kabelů. We'll be right back.
A tady je jedna z dalších zajímavostí, neboli vrchol Vysoký kámen, kde je tenhle ten objekt lehkého opevnění umístěn takhle, hnedka vedle skály. Je to teda vejšlap, ale jak můžete vidět, projektanti opevnění stavěli objekty, kde se dalo. Tady je krásně vidět, jak ten objekt ani neměl zához, protože je umístěný hnedka takhle vedle té skály. Je tam taková sotva metr široká mezera mezi objektem a tou skálou. No a se podíváme trošku blíž. No jinak samotná pevnuska je typu D. To už jsem si všiml, když jsem k ní přišel. A stejně jako sousední pevnusky je zapečetěná, zavřená. A pravděpodobně ji využívá muzeum Vysoký kámen. Tak, tady je vidět vchod. Ani nevím, jestli jsou tam pancéřové dveře. Jsou tam. Sice natřený na tmavo, ale jsou tam vidět. Opravdu nikdy jsem tady nebyl, ani jsem nevěděl, že tenhle ten objekt je umístěný v takovýmhle zajímavým zákoutí. Docela milé překvapení. Tak, jak je vidno, tak pevnuska má i periskop, respektive tu vnější vložku. Tam můžete vidět takovou tu čepičku z té trubky. Takže to je evidentně plánovaný k rekonstrukci. A nebo už to tady občas třeba někdy bývá otevřený. Zához tady není teda. Respektive tady na této straně asi měl být. Pravděpodobně i z té strany, kde je ta skála, která je vidět tamhle vzadu. Ale jestli tu někdy byl, tak je odkopaný, protože tady stojím na takové hromadě šutrů. To byla asi kamenná rovnanina původně. A jestli to měli v plánu Němci odkopat takhle, nebo jestli to už nestihli v tom 38. dodělat, to je těžko říct. Tady je právě pěkně vidět, jak ta skála jde takhle dolů. A tady jak to museli vylámat, aby udělali vlastně výkop pro ten objekt. A vidíte, tam je tak metr široký u té čelní stěny. Tenhle ten hřopík, který musel být dobře krytý. Jako. Když si to představíte, my teďka stojíme na té straně, odkud by přicházel nepřítel. Z té čelní stěny a on je takhle pěkně krytý tohletou masivní skálou. Myslím si, že tohleto byl nejlépe ochráněný lehký objekt na našem opevnění, co se týče kamenné rovnaniny z té čelní stěny. Nebo z té čelní strany, protože takovouhle masivní skálu před tím objektem to opravdu žádný lehký objekt jiný na našem opevnění asi neměl. No a vyškrábal jsem se na vrcholek Vysokého kamene. Bohužel odsud není žádný rozhled, protože to tady všechno zarostlý. Ale ten hřopík tady takhle pěkně daný, opravdu zajímavý. Můžete vidět, že ta skála je opravdu masivní. A že tomu objektu poskytovala opravdu neobvyklý krytí z té strany od nepřítele. A navíc on je na takovým pahorku, jak je ten objekt umístěný nahoře. Tak předpokládám, že když tady ty stromy nebyly, nebo tady byl nějaký palebný průsek, tak musel mít krásný výhled směrem jakoby k objektu KS-26 a k těm okolním lehkým objektům. Jako je třeba ten objekt s tím diamantovým příkopem. Je opravdu taková místní rarita, protože objekty takhle, které jsou zakomponované pomalu do skalního masivu, jen tak na našem opevnění opravdu neuvidíte. Samozřejmě existují, třeba někde v jižních Čechách nebo tam v západních Čechách kolem Prahy, kolem Plzně, tam určitě to prochází taky nějakýma skalama. Vím, že takový objekty existují, ale tohleto jsem popravdě ani nevěděl, že tady je. No ale aspoň jsem tady zastavil, abyste to mohli vidět na té kameře. No. Nicméně tohoto byla krátká zastávka, taková neplánovaná a my se vydáme zase dál a to směrem k objektu KS-27.
Takže od objektu KS-26 jsme se přesunuli k objektu KS-27. Musím tady na rovinu podotknout, že to byl zatím nejdelší přesun, jaký jsem kdy při natáčení udělal. Trvalo to bezmála 2 roky, než jsem se sem dostal zpátky na natáčení. Doufám, že mi to prominete, ale každopádně jsme tady a můžeme si konečně ukázat první objekt v novým natáčení po těch 2 předchozích objektech, kterých jsem natáčel, když jsem byl na Boudě. Takže tenhle objekt nese krycí název Na průseku. Je to objekt vybetonovaný mezi 6. a 11. 9. 1937. Stavební firma Litická AS z Prahy, postaven v 2. stupni římské odolnosti. Při betonáži bylo použito 1345 metrů krychlových betonu. Nacházíme se nad mořské výšce 765 metrů. Konstrukčně je ten objekt jednostranný, řekněme, ale správně by se mu říkal oboustranný, protože on sice má střílny pod betonem pouze na pravé straně a na levé straně střelecká místnost chybí, nicméně tu levou střeleckou místnost nahrazuje pancéřová kopule, která se měla vyzbrojit právě dvojčetem těžkých kulometů z 37, aby nahradila tu chybějící levou střeleckou místnost. Je to z toho důvodu, že objekt je v poměrně kopcovým tým terénu, takže tady ten objekt zkrátka byl vyřešený takto. Správně by to teda měl být oboustranný, ale já budu říkat jednostranný, pravostranný, protože střílny pod betonem měl pouze na jedné straně. Celkově objekt měl 3 pancéřové zvony, vlevo a vpravo to byly zvony pro lehký kulomety a uprostřed se nacházela právě ta kopule pro dvojče těžkých kulometů vzor 37. Hlavní výzbroj pod betonem pak tvořily 2 těžký kulomety, každý umístěný zvlášť ve své speciální střílně. No a dohromady, když to sečteme, tak výzbroj tohoto objektu tvořilo 4 těžký kulomety a 5 lehkých kulometů. Z toho teda ty 4 těžký kulomety, 2 z nich byly v té pancéřové kopuli jako společná zbraň jménem dvojče. Co se týče osádky, tak osádku tohoto srubu tvořilo 25 mužů. Objekt, stejně jako všechny ostatní tady v okolí, má i vlastní studnu, aby měla vlastně zajištěný přísun pitné vody. Ta studna, vzhledem k tomu, že jsme poměrně vysoko, je vrtaná a hluboká 26 metrů, což není moc na to, že je vrtaná, protože tady na těch kopcích se pravděpodobně předpokládalo, že se bude muset jít hloubit do podzemí. Nicméně evidentně pramen naši už v 26 metrech, ale třeba až se dostaneme dál k těm objektům, tak tam uvidíte, že jsou studny mnohem hlubší. Co se týče zajímavosti tady u toho objektu, tak je v podstatě zajímavý tím, že on je lomenej, ale nikoli horizontálně, jakoby, jak jsme viděli třeba u jiných objektů, ale je lomenej vlastně podélně. To znamená, že přední část objektu je posazená asi o 90 cm níž než zbytek objektu v té týlové části. Což je takový zajímavý a u pěchotních samostatných srubů docela neobvyklý. Jinak zvony teda bohužel se tady nedochovaly, jsou všechny vytržený, ale aspoň se nám tady zase dochovaly střílny těch hlavních zbraní pod betonem, což jsou právě ty 2 střílny pro ty 2 těžký kulomety z 37. My si to tady samozřejmě
opět zase celý obejdeme. Ten objekt je krásně přístupný, obchází ho z obou stran cesta. Navíc jedna cesta je naučená stezka tady po betonové hranici, takže ho nemůžete minout, pokud půjdete touhletou cestou na Boudu nebo z Bouly do Lichkova. Takže úplně bez problému ho najdete. Navíc, jak můžete za mnou vidět, je otevřený, takže je přístupný. Takže se určitě půjdeme podívat i dovnitř, abyste viděli, jak to vypadá vevnitř. A aby jsme si to samozřejmě zdokumentovali, protože objekty, které jsme doteď navštívili, tak byly bohužel zamčený. Takže jo, takže to je na úvod k tomuhle tomu objektu všechno. No a my se půjdeme podívat kolem dokola. Takže naši prohlídku začneme u levé strany objektu, kde se nacházelo ochranné křídlo s pancéřovým zvonem pro lehký kulometr 26, který tady bohužel není, a jak vidíte, tak celý to ochranné křídlo je rozstřelený, zničený právě tím, když, ať už to byli Němci nebo Kovošr, když trhal ten pancéřový zvon. Bohužel teda se nám nic nedochovalo, tadyhle akorát dole si můžete se všimnout výduchu vzduchotechniky, tady opět ten velký se 4 rourama. A ty roury po stranách, netuším, co to je, to se pak ještě možná podíváme vevnitř, co tam je. Objekt je poškozený německýma kouškama dělostřeleckýma z doby okupace, bohužel. Co se dá dělat? Většina objektu tady na Králičku je poničená. Tadyhle samotný vchod do objektu, chráněný po obou stranách střílnama pro lehký kulomety ZOR 26, takže tady máte levou střílnu, hnedka vedle vchodu na druhé straně je potom střílna pravá. A tadyhle ještě vedle střílny, v té týlové stěně jsem si všimnul tady té díry, takový ty ocelový roury, která tam kouká, to je prostě nový periskop, aby se mohlo případně nahlídnout tady ke stěně, kam pravděpodobně z žádného průzoru nebo z žádné střílny není pořádně vidět. Je to tady celkem nízký, ale to dávám asi za vinu tomu, že je tady před vchodem nahrnutá nějaká zemina už asi další dobu, protože to už je evidentně nějakou dobu tady zarostlý. A můžete to ostatně vidět i tady u té střílny, která vlastně je poměrně nízko nad zemí. Nevím, možná to tady někdy po válce asi zahrnul, těžko říct. A můžeme se přesunout k pravé straně objektu, kde byly hlavní zbraně pod betonem. A ty směřovaly vlastně k objektu KS-26, kde jsme byli před chvílí. Před chvílí v uvozovkách, před chvílí před dvěma lety. Tak, prasečí ocásky dochovaný jsou, ale tím, jak je ten objekt značně poškozený, tak místama nejsou. Jak se dalo čekat, tady nějaká velká díra, ale vidíte, že žádný průstřel, ale samozřejmě to je stropnice, takže ta se ani prostřely nedala. Takže jako ty střely neudělovaly takový poškození. Tady taky evidentně na této stěně se jim podařilo to něčím zasáhnout, ale o nějakým průrazu do té střelecké místnosti. A to ta stěna tady má tloušku nějaký metr, metr a půl, takže v podstatě je to nejslabší stěna, protože to je ta týlová, kam by se vůbec nepřítel neměl dostat. Tak stejně není prostřelená, byla to asi nějaká malá ráže. No a tady jsou krásně zachovaný střílny hlavních zbraní, no úplně nádherný, nepoškozený, ještě s původní omítkou, to je paráda. Takže tady máte jednu střílnu pro lehký kulomet ZOR 2, pro těžký kulomet ZOR 37. A hned vedle se nachází druhá. A v podstatě vzhledem k tomu, že tady nebyly kanóny na tady těch objektech, tady kolem Boudy, tak v podstatě tady mohly být ty kulomety těžký umístěný speciálně ve svých vlastních střílnách. Samozřejmě, kdyby tady byl kanón, tak ten by byl umístěný tady místo této střílny a pak by se ty dva kulomety sjednotily na společnou lafetu a bylo by z toho dvojče, jo? Tak jak je to třeba na jiných objektech, který znáte určitě. Byli určitě, pokud se o to zajímáte. Takhle netypicky, hnedka vedle té ochranné střílny pro lehký kulomet ZOR 26 je umístěný výduch vzduchotechniky se 4 rourama a stěnový periskop pod ním. A tady právě si můžete udělat tu představu, o čem jsem mluvil. Ten objekt je lomenej, ale ne horizontálně, jakoby příčně, ale podélně. Takže tady vidíte úroveň toho horního patra, kde je ta střelecká místnost, těch hlavních zbraní, a pak ta střílna pro ten lehký kulomet se nachází níž. To je z toho důvodu, že vlastně ta přední část objektu je posazená o nějakých 90 cm níž oproti té zadní části objektu.
Je to z toho důvodu, že ten objekt je asi v nějakým svahu, tady příkrym, takže ta čelní stěna by moc nevykukovala na ten terén, tak asi to projektanti prostě udělali tak, že tu přední část zkosili a snížili. Tady zase opět spousta poškození po zásazích dělostřeleckých zkoušek. Tady máte traverzy nad těma střílnama, vlastně, které tvořily strop toho krakorce. No a odstřelená ochranná část, kde se nacházel pravej zvon pro lehký kulomet, opět zničená výbuchem při trhání toho pancéřového zvonu. Samotný diamantový příkop, no vidíte, pomalu zarůstá a mizí pod nánosy hlíny, bordelu, větví a všeho možného. Ale ještě pořád to je pěkně zřetelné a pokud se zem vypraví, tak si dejte pozor, abyste tam nezahučeli. Protože o tam tady byste se těžko dostávali. I když tady potom kmeně možná by se dalo vylíst jako po žebříku. Tady ještě pěkně záběr na tu pravou stranu objektu s hlavníma střílnama. A ochranný křídlo se zvonem, který si tam můžete představit, kdyby tam byl ten beton místo té díry. Nám se tady bohužel dochovala akorát část té zvonové šachty tamhle. Je ale fajn, že se tady aspoň u toho objektu zachoval zához. Tady vidíte, jak se krásně stoupá k tomu objektu ten ochranný val a obepíná ho dokola. A tam se teďka půjdeme podívat, aby jsme viděli, jak vypadá čelní stěna a stropnice. Ten objekt z naučné stezky opravdu nemůžete minout. Tady můžete krásně vidět tady z jedné strany, jak vede ta cesta. Hnedka vedle stojí ten objekt a za ním vede druhá cesta. No a tady je to ještě jednou ta zvonová šachta po tom pravým vytrženým zvonu pro lehký kulomet. Bohužel se tam bojím líst, protože tady je spousta děr a armatury, když se nerad někde napích. Ale tady to krásně vidíte. A v dálce nám houká parní vlak, protože o prázdninách každý víkend, každý týden jezdí až do Hanušovic parní vlak, který můžete využít k návštěvě opevnění. Takže stropnice je ku podivu zarostla, jak vidíte, a značně porostla houštím a hlavně kopřivama, které nejsou moc příjemné, když tady chodím. Ale vidíte, vlastně jsme nad tou pravou střeleckou místností, tady jsou prasečí ocásky a tam dole diamantový příkop. No nevím, jestli tady někde najdu ještě tu kopuli. Jo, tadyhle. Tak, tady se nachází ta šachta po té vytržené pancéřové kopuli, která v podstatě nahrazovala pravou střeleckou místnost, teda pravou levou. Už mám taky popletený, jak to tady chodí dokola. A v ní teda bylo osazený dvojče těžkých kulometů. No a tam vzadu potom, tam to možná nepatrně vidíte za tou trávou a těma kopřivama, je vidět kousek betonu, tak to je vlastně ta ochranná kapka toho levýho pancéřového zvonu pro lehký kulomet. Ale tam radši nepolezu, protože bych se tam asi pěkně spálil. No ale jak sami vidíte, tak ono to tady moc není vidět teda, ale už vám přejdu sem. Tak tahle ta část objektu, stropnice, je právě skloněná. Právě jak jsem říkal, že to je takový netypický, že je ten objekt lomený podélně. Takže celá ta přední část objektu s těma zvonama je položená o něco pár desítek centimetrů níž než zbytek objektu. Tak já jsem teďka slezl do té šachty pro tu kopuli, která je teda zasypaná.
Tadyhle ještě pěkně vidět betonová stěna té šachty, která zůstala v celku relativně a zbytek chybí. Tady krásně vidíte tu tloušku toho betonu a té armatury, co v tom je, té drátu. Ještě, že si toho nevšim zatím žádnej sběračkou, protože za chvíli už by to tady jaký být nemuselo. To je železa. No a teď už jsme se přesunuli od té kopule k této části čelní stěny, která je trošku obnažená. Opět je tady takový vibrání v té stropnici, protože hnedka tady napravo se nacházel ten druhý levej pancéřový zvon pro lehký kulomet. No a když bych se tam zkusil vyškrávat, se to líp viděli. Jo. Takhle to tam vypadá. To je všechno, co zůstalo po té zvonové šachtě a po tom ochranném křídle, kde ten zvon byl usazený. A tady ještě jednou z druhé strany ten bývalý levý zvon a šachta, která po něm zůstala, taky zasypaná. No a tím se v podstatě vracíme zpátky před objekt, kde jsme začínali. Tam je vlastně ta střílna pro ten lehký kulomet po pravé straně od vchodu. No a když už jsme tady, jak se samozřejmě podíváme dovnitř, ať taky něco málo vidíte z interiéru, ať si to zdokumentujeme, takže ve vstupní chodbičce zase ochranná střílna pro vchod, pro kulometrovou pistoli, nasávání vzduchotechniky, ještě koukám vzduchovanou ventilací, nějaký koleno se nám tady zachovalo. Futra pro pancéřové dveře se tady pořád nacházejí. Zápora chybí, jak jinak. Tadyhle jsou hnedka za zalomením ty druhý pancéřové dveře, nebo respektive futra po nich. No a tady, jak jsem říkal, právě to je ono, vy vstoupíte do objektu a hnedka jdete dolů, protože ten objekt je zalomený takhle, ta část toho objektu dolů, takže vy musíte hnedka za vchodem sejít pár schůdků. Ale je zasla baterka. Dobrý. A tady hrozný bláto. Tak. Pane jo. Dneska za vchodem pozor, když sem půjdete, je tam schodiště. A je tu strašná tma teda. Na té kameře asi nic moc nebude vidět, bohužel. Jo. Takže teď jsme sešli vlastně asi o 5 schodů dolů. Teď máte zase schody tady nahoru, které vedou k tomu střeleckému stanovišti té kulometrové pistole. A hnedka vedle další schody, které vedou tam na tu levou stranu objektu. Teda ale to bláto tady, to je teda úžasný. Tak, tady je nějaký bordel. Oplechování se nám tady zachovalo místama. Dokonce i s původní barvou. A tadyhle se zase vcházelo asi pravděpodobně do té kopule. To vypadá, to tam zasypaný. Tadyhle jsou teda ty schody zase nahoru. Tenhle objekt je plný schodů. Pěkně to čvachtá v tom blátičku. Tadyhle, jo, tam je to nasávací koleno, který jsme viděli. Můžeme spekulovat, co tady bylo v té místnosti, ale teď vám to neřeknu. Tam vzadu se vcházelo do toho levého pancéřového zvonu. A tady je nějaká díra. To vypadá na nějakou díru, která tady neměla být. Něco odstřeleného nebo něco, těžko říct. No a tady opět v horním patře se nacházela filtrovna. Tady je sokl pro ten ventilátor. Tam byly výfuky od vody. Střílna pro lehký kulomet vzor 26 na ochranu vchodu, granátový skluz, stěnový periskop.
i s tou zarážkou. Ale cihlový příčky se tady docela dochovaly, včetně i těch korkových cihel u stropu. Jak jsem říkal, ty korkové cihly u stropu, ta poslední řada byla vždycky odpružená kvůli tomu, kdyby obě dostal přímý zásah, aby se ty příčky nezbortily. No a tam se teda chodí do toho zvonu, tam nepůjdu, tam je to celý zadělaný. A je tady spousta sutě, nevím, kde se to tady vzalo, ale vím, že u některého objektu, nevím, jestli to bylo tady u toho nebo u jiného, tak ho využívali lesáci k uskladnění stromků a proto tam zůstala hlína v tom objektu. Tak možná to je tenhle, já si to nepamatuju, kterýho jsem to čet. Tak, i opatrně, přes to bláto. Ježišmarja, to je bažina. Tak, tady někdo vytrh futra, ale podle tohohle toho bych si tipnul, že tady byl telefonista. Tam je i okýnko ve zdi, vidíte, propojený do vedlejší místnosti, kde byl velitel objektu. A stejně jako u nás na K5, tak tady zase můžete vidět, že zajímavost tady na Králicku, že telefonista měl nižší futra než velitel. Protože to bylo asi podle šarže samozřejmě. Ne, si dám srandu. Někdo mě tuhle říkal, že to bylo kvůli tomu, že ten telefonista měl speciální dveře, které se daly asi jako kvůli hluku uzavřít líp než ty standardní dveře. Nějaký plechový měl prostě, by tam měl klid. Takže tady bylo stanoviště velitele. Jo, s okýnkem propojený k telefonistovi. Moc toho tam není. No a tady to je ta pravá strana objektu, kde je teda stěnový periskop, granátový skluz, výduchy z duchotechniky ty druhý. Tady dokonce se nám zachovala konzola od odtahujího ventilátoru, který odsával spodiny ze zvonu. A tady se chodilo do toho pravého zvonu, který je to tam zase zasypaný. Ten byl zase pro ten lehký kulomet. A tady je prostě takový zvláštní. Vidíte, jak je ta střílna posazená vysoko? To by mě zajímalo, jak tady z této střílny stříleli, protože takhle vysoko umístěná střílna. A žádný podstavec tady pod tím není, to si ten voják musel stoupnout prostě na bedínku od munice a mohl tu střílnu obsloužit. A to jsem říkal vlastně, že ta střílna je jakoby níž, že jo, zvenku jste to viděli u těch hlavních střílen, že je tady ta na tu ochranu, že je níž. A stejně ještě my jsme ještě níž a proto ta střílna je teďka vejš, takže zajímavý, opravdu to jsem ještě nikde neviděl. Tam je vidět kus diamantového příkopu venku. No a tadyhle po těch schůdkách se vstupuje do té pravé střelecké místnosti, která, jo, jsem se málem majznul do hlavy, je celkem vyčištěná. Oplechování se nám tady z části dochovalo, z části ne. A tady je vlastně ta jedna střílna pro ten těžký kulomezor 37. Tam hnedka vedle je druhá. A samozřejmě střílna pro lehký kulomezor 26 na ochranu vchodu. Ale nevidím tady granátový skluz, to je taky zajímavý. A tady právě vidíte opět, že jsme vlastně v té zadní části objektu, tak je ta místnost střelecká posazená o trošku vejš oproti té přední části objektu. To je fakt jako, to já nevím, jestli to někde ještě je, ale tohle to vidím poprvé. Jo, tady jsem v životě nebyl na tomhle objektu, stejně jako na těch všech ostatních, které uvidíme víceméně. A tohle to fakt vidím na objektu opravdu poprvé, že je lomený takhle jako podélně. To je opravdu hrozně nezvyklý. Některé těžké objekty na dělostřeleckých tvrzích takhle řešený byly tím, že třeba na Hůrce, ale tohleto na izolovaném pěchotním srubu zvláštní. Tak, tady máme nějaký ještě dochovaný relikt původní vzduchoventilace. Bohužel se značně koroduje. Tak, zase zpátky pomaličku po schodech. Já se omlouvám za to světlo, ale já prostě ta baterka, ta druhá mě dodělala a ta první, nebo tahle ta prostě občas svítí tak všelijak. No, hele, jako řeknu vám to takhle, asi dolů asi nepůjdem, protože když tam vidím to bláto. A.
No, hele, tě jenom tam takhle nakouknem, protože dál je tady hromada hlíny. To asi udělali bordel ty lesníci tady. A tam vzadu to vypadá značně zdevastovaně, nebo jak to říct, značně zabordeleně. Takže rád bych vám ukázal víc, ale netroufám si tam vlíst, protože už bych se pěkně asi zamazal. Možná ještě můžeme kousek vlíst. No, tam jsou ještě schody zase do nějaké místnosti. A já to možná ještě zkusím slíst teda, ale... Jestli budu špinavý, tak mě vyperete prádlo, jo? Protože to dělám pro vás všechno. A jo, tak se ještě sem podíváme teda. Takže tady je někde vchod zase po schůdkách do té zadní, nebo té přední části objektu. Se půjdeme podívat za chvíli, tady se mrkneme do téhle té místnosti. Já nevím, kde je stupna, takže já musím tady našlapat opatrně. Tady se můžeme dohadovat, co bylo. Půjde na baterku svít. Tady taky nějaký pozůstatek vzduchotechniky. Tady je to vlastně prostor pod tím pravým zvonem. Jo, tady byly sociální zařízení, protože tady je vidět ta jímka odpadní. A tady zbytek, ta čára na zdi, to bylo dělení těch dvou kabinek záchodů. Takže tady byly asi umývárky. Tady máme taky nějakou rouru. Aspoň je krásně vidět, jakou to mělo barvu. Takovou zelenošedou. No. Tak tam jsou další schůdky dozadu. Se podíváme tady doleva po schůdcách nahoru. Futra teda všechny vytrhaný, bohužel lidi tady z okolí se jim to hodilo na stavby. Tady je nějaký menší dveře, které vedou nevím kam. Jo, tady to je nějaký zazdění. To může být sklad pro... To je vlastně pod vchodem, že jo? Jo, to je pod vchodem, no. Je to tady čistý. Takový bludiště. Může být sklad pro jantu třeba. Tady je nějaký potrubí zase, pozůstatky z duchotechniky. Tady asi bych to typoval na ubikace. Tyhle, tady nějaký takovýhle torzo, tří rour. Potrubí zase nějaký. Tady taky. Tak zase pozor na schody, jdeme dolů. Kurňa, baterka mi teda. Tak. Dobrý, už to svítí. Tak, tady. Jo, to je pod prostoru pod tou kopulí. Tady byl asi nějaký sklad ručních drátů, osvětlovacích raket. Těžko říct. Zajímavě členitej ten objekt. Je takový prostě ty stropy různě snížený a tady se vchází do té levé strany objektu zase po schůdkách. Hnedka za schůdkama studna, hluboká teda těch 25 metrů, vrtaná a vrt je zasypaný. Tady nějaká místnostka, těžko říct, co tady bylo, nějaký ubikace pod důstojníků, kdo ví. Tohle okýnko, to nevím, k čemu tady bylo teda. Tady přesně žádný telefonista nebyl, pokud vím. No, nevím, jestli tam něco nespadlo mě z kapsy, ale dobrý. Tak a tady pod tou filtrovou byla strojovna. Typicky. Tady je sokl na diesel agregát. A tady se nám bohužel ze vzduchotechniky nedochovalo nic. No, tam máme nějaký zbytky. Ale to je všechno. A futra teda všechny vytrhaný. Ale jsou lidi hrozný. A tohle je v podstatě prostor pod levým zvonem. Ale hrozně členitý je fakt ten objekt. Takových schodů tady, co se člověk naškodí. Jo, tady ne, abych nerazpadnul. Jo, tady je ten poškozený ten, jak jsme viděli v té podlaze nahoře. Byl nějaký, ne průstřel, ale možná nějaká trhavina, kterou tady odpálili, těžko říct. No a po válce se mohli hodit nějakou nevybuchlou nálož. A odpálit to tady. Tak. No já se zase nějak vyškrábu nahoru.
Uf, do toho pláčka. Ty vole, jsem si nahodil tu nohu. Já jsem to cítil. To je jako i schodu. No. A to je teda z interiéru tady toho objektu všechno. A my se na našem natáčení posuneme zase dál.
Takže jsme se přesunuli od objektu KS-27 k objektu KS-28, který můžete vidět za mnou. Je to objekt, který byl vybetonován v rozmezí dnů 20. až 24. 7.1937. Stavila ho stavební firma Litická AS z Prahy a postavený byl ve druhém stupni římské odolnosti. Objekt stojí v nadmořské výšce 720 metrů nad mořem a jeho konstrukce je, řekněme, jednostranná, protože má pouze jednu střeleckou místnost se zbraněma pod betonem a to je směrovaný napravo k tvrzi Bouda. Nicméně objekt je veden jako obou strany a to z toho důvodu, že měl místo levej střelecké místnosti kupoli pro dvojče těžkých kulometů vzor 37, která víceméně tuhletu střeleckou místnost měla nahrazovat a postřelovat ten prostor na druhou stranu. Objekt měl tři pancéřové zvony, jedním z nich teda byla ta kopule pro dvojče těžkých kulometů, ta se nacházela přibližně uprostřed nebo trošku vlevo od středu objektu. Dále tady potom byly pak dva zvony pro lehký kulomety vzor 26. Hlavní výzbroj tohoto objektu, zejména co myslíme teda hlavně zbraně pod betonem, tak byly dva těžký kulomety umístěný ve dvou samostatných střílnách směřujících právě na tu pravou stranu objektu k tvrzi Bouda. No a pak to bylo samozřejmě to dvojče těžkých kulometů umístěných v té pancéřové kopuli. Celková výzbroj tedy činila nějakých 4 těžký kulomety a 5 lehkých kulometů k ochraně objektu. Osádku tohle objektu mělo tvořit 25 mužů. Studna, která je potom v objektu, nachází se ve spodním patře, je hluboká 28 metrů a je vrtaná, protože jsme na kopci, tak se předpokládalo, že se tady bude muset kopat hluboko. Proto se to ani nesnažili tenkrát kopat ručně, ale kopali to, nebo spíš vrtali to normálním vrtákem. Zajímavosti k tomhle objektu víceméně žádný nejsou. Je to prostě takový klasický objekt, zajímavý hlavně tím, že je nepatrně lomenej, což za chvíli uvidíte, až si ten objekt obejdem dokola. A co se týče současného stavu, tak sami vidíte, objekt je značně poškozený německýma zkouškama. Zároveň teda byly vytrženy všechny tři pancéřové zvony, které se tu bohužel nedochovaly. Jediné, co se nám tady zachovalo, jsou střílny hlavních zbraní pro ty těžké kulomety pod betonem. Ty si za chvíli ukážeme. A to je víceméně asi k tomuhle tomu objektu všechno. Jak sami vidíte taky, tak dlouhou dobu byl objekt využíván nějakým nájemníkem, po kterým tady zbylo spousta haraburdí. Objekt je přístupný, zdá se, že je otevřený, takže se podíváme i dovnitř, ale sám nevím, co tam najdeme, takže snad nás tam nikdo nepřepadne. Ale nicméně vypadá to, že objekt je už delší čas opuštěný. Takže jo, takže to je na začátek tomuhle objektu všechno a my si to zase celý kolem obejdeme a natočíme. Takže my se nyní nacházíme před pravou stranou objektu, kterou můžete vidět tady a kde jsou umístěny ostatně i hlavní zbraně z té pravé střelecké místnosti. Jak jsem říkal, střílny hlavních zbraní jsou tu dochovány obě dvě v celkem nepoškozeném stavu, i když jak sami vidíte, tak objekt nese četná poškození po německých zkouškách. Tady potom střílna pro ochranu téhle strany objektu pro lehký kulomet 26. Taky pěkně zachovaná. Diamantový příklop tady na té straně, vidíte sami, je zarostlej, i když není natolik zaplněný, tak přece jenom dole už je nějaká vrstva zeminy, která umožňuje tady vyrůstat tady těm náletovým dřevinám. Co se dá dělat? Stropnice a krakorec značně poškozený po německých zkouškách. Sami to tady vidíte. Já mám to tady takhle pěkně v obědu kamerou. No a pravý ochranný křídlo pro zvon pro lehký kulomet vidíte vyvrácený, takže zvony byly odstřelený. Těžko říct, jestli to byli Němci za okupace nebo kovošrot. To můžeme pouze spekulovat. Ale ta stěna není natolik zničená, je vyvrácená jenom. Takže to nevypadá, že by to bylo roztrhané kovošrotem zevnitř, ale že by to mohlo být účelově odstřelený pro odstranění zvonu v celku. Těžko říct. To by svědčilo o Němcích, ale to tady vyloženě jenom spekuluju. A můžeme se přesunout ke vchodu.
bohužel nám trošku fouká, tak nevím, jestli to na té kameře nebude moc znát, ale co se dá dělat. Ventilace řešená novějším způsobem, jsou tady opět na objektu dva výfuky, oba velký, to je celkem zajímavý, tamhle zádu ještě jeden na druhé straně v té týlové stěně. Kolejnicový mřížky samozřejmě chybějí. Prasečí ocásky nahoře, dochovaný, to je fajn. Někdo tady nechal křoviňák, ale ten asi nefunguje, ten je nějaký poškozený. Trošku jsem stále, když jsem to tady viděl poprvé, že tu někdo je, že to tady někdo obejvá, ale vypadá to, že to opuštěný už dlouho. Tady máme levou ochranou střílnu pro ochranu vchodu, zase že jo, pro lehký kulmezor 26. Tadyhle prostup pro telefonní kabely, pro polní telefon. A na muzeích se to využívá pro zvonek. Samotný vchod, chráněný, samozřejmě střílnou pro kulometnou pistoli ZOL 38. A druhá pravá střílna na ochranu vchodu, zase pro lehký kulometr 26. A tady sami vidíte, že ten objekt je prostě lomenej. Jo, porovnejte si to. Úroveň tyhle ty levej střílny, úroveň pravej střílny. Je to ve svahu. Proto je ten objekt nepatrně takhle zlomený. Nicméně je to divný, protože na jednu stranku, když si uvědomíte, že ten objekt je v podstatě jakoby jednostranný, ne, dobře, no tak jako obou strany s tou kopulí, jasně, ale že měl vlastně střeleckou místnost se zbraněma pod betonem pouze na jedné straně, tak z nějakého důvodu se tady stejně ty projektanti rozhodli, že ten objekt zalomněj v tom terénu, asi by moc vyčníval v tom svahu, takže z nějakého důvodu to takhle bylo vymyšlené. No a tadyhle, na levé straně objektu, tam byl zvon pro ten lehký kulomet, ten druhý, bohužel značně odstřelený, sami vidíte, že zvon je fuč a z té zvonové šachty se nám moc nedochovalo. Tadyhle ještě pak ta druhá výfuková mřížka, nebo ten výduch z plodin z objektu. Zajímavý, že jsou na obou stranách tyhle ty velký s těma čtyřma rourama, protože většinou to byla kombinace té velké se čtyřma rourama a vedle potom byla druhá s dvěma jenom. Nevím, pro jakýho důvodu tady byly takhle čtyři. Přitom ten objekt nebyl nějak speciálně vyzbrojený, aby potřeboval větší odvětrávání. Těžko říct. Ale z nějakého důvodu to tak je tady udělaný. Tamhle ještě na rohu můžete vidět granátový sklus a betonový sokl, kam měly granáty dopadat a explodovat před objektem. Trošku se nám zatahuje, doufám, že nezmoknu, trošku jich hřmí, mám z toho obavy. Tady je krásně od toho pravého pancéřového zvonu, zvonová šachta, sami vidíte, jak je to zničený. Část stropnice objektu, ale nádherný výhled. Koukejte. No a tam někde na vršku, tam je dělostřelecká tvrzbouda, kde jsme byli v minulým díle. Tak, tohle ještě ta pravá šachta od toho pancéřového zvonu. Zához zachovaný, ani nikde není odkopaný. To je fajn. Tady je šachta poté je vytržený kopuly pro to dvojče těžkých kulometů. Vlastně umístěná jakoby nepatrně vlevo od středu objektu. No a tamhle v té trávě se nachází ten levej zvon, nebo se nacházel. A ta šachta po něm tady značně zničená. Tady ještě jednou je vidět ta pravá zvonová šachta, pravý ochranný křídlo zničený. Pohled na kraj stropnice s prasečími ocásky. A tady se to nepatrně svažuje dolů, ta levá strana objektu. A vidíte, jaký bordel tady je kolem. To je všechno zvnitřku toho objektu. Ale na obě strany výhled opravdu nádherný. Respektive tady napravo nic moc. Tadyhle je krásný ten kopec nad těma stromama. No a tadyhle ten výhled je fakt úžasný.
Paráda. No a vzhledem k tomu, že zvenku začíná bouřit, zvednul se vítr, tak zalezem dovnitř a ještě si to krátce zdokumentujeme uvnitř. Takže ve vstupní chodbičce je střílna pro kulometnou pistoli 38 na obranu vchodu. Nasávací mřížka je vytržená, evidentně se někomu hodila. Futra dveří jsou tady pořád, do dneška ještě nikoho nenapadlo ty to vyrvat. I když taky už jsem viděl takový experty, kteří se o to snažili. Zápora na zamření prvních dveří chybí. Jaké překvapení. Tak a za zalomením druhý futra pro druhý pancéřový dveře. Tak, hnedka za vchodem schodiště. Tak pozor, někam nezapadnem. Tadyhle schůdky na pravou stranu objektu, jak jsem říkal, objekt byl mírně lomený, takže tady jsou schůdky do té pravé strany objektu. A vidíte sami, jak je to tady zdevastovaný, ale občas se najdou nějaký pozůstatky vzduchotechniky původní. Vidíte? Tady taky. Máte vzduchotechniku. Dokonce i cihlové příčky jsou tady občas zachované. Tak, tady je střelecké stanoviště pro tu kulometnou pistoli na ochranu vchodu. Já to tady moc prolízat nebudu, on to tady je dost zdevastovaný. Tadyhle je vstupní chodbička do té pancéřové kopule. Šachta evidentně je odkrytá, bude tam denní světlo. No, po zemi spousta harampádí. Dveře se nám tady žádný nedochovaly, futra. Tak, tadyhle je... Člověče, ani nevím, co to vypadá na filtrovnu. Podle toho betonového soklu. Takový celkem nezvyklý, to jsme si všimli už u jednoho z těch předešlých objektů, že byl na filtrovnu v prvním patře. Takový zajímavý. Tady se vcházelo do toho levého pancéřového zvonu pro lehký kulomet. No a tadyhle je vlastně střílna pro ten lehký kulomet na ochranu vchodu. Jo. Tady nějaký konzoly se nám dochovaly, výfuky. Tady je to nasávání vzduchotechniky. Tamhle se nám zachovalo zase nějaký potrubí. Ale jinak je tady strašný mrdník, strašný vinec. Bojím se někam, že někam zahučím, protože pod těma věcma může být nějaká díra, nějaký prostup vzduchotechniky. A to bych nerad tam zahučel. Se podíváme ještě na pravou stranu objektu. To by docela zajímavě umístěné dveře, ale to nevím, jestli to je původní, anebo jestli to je dodatečně nájemníkama, který tady žili v posledních letech, těžko říct. Děláme nějakou postel. Ku podivu sloužilo teda evidentně k tomu původnímu účelu, protože toto bylo evidentně stanoviště velitele. Takže se tady někdo pasoval za velitele asi, protože tady máte ve zdi okýnko a to je do sousední místnosti, tam byl telefonista a telefonní ústředna. To vždycky sousedilo se stanovištěm velitele. Tady je střelecká místnost, jo, krásně vyčištěná, to se divím. Docela malá, ale vzhledem k tomu, že tady neměl být kanon, tak se to dá čekat, že tady šetřilo místem. Tady vidíte jednu z těch střílen pro ten těžký kulomet. Vedle je pak druhá. Opět výduchy z duchotechniky. No, granátový zkus někdo vyříz. Ach jo, stěnový periskop, to jak jsme si ukazovali zvenku. A stříl na toho levýho kulometu vedle vchodu. Jinak je tady celkem čisto, po zemi žádný bordel. Dokonce smeták můžeme zamíst tady, když už jsme tu. Tak, tady byl telefonista. Někdo tady má sklad. Možná proviantu. Vypadá to tak podle konzerv a podle piva. Tadyhle byla ta střílna pro lehký kulomet ZO 26, která sloužila k ochraně pravé strany objektu se střílnama. To však tu znáte, že jo? Když se podíváte, tak tam uvidíte diamantový příklop. Vedle střílny zase otvor pro stěnový periskop. A tady byl vařič.
Tady je odvod spalin od vaříče. To průchozí? Nej. No, to je zakřivený ta trubka. No a vchod do pravýho zvonu, to byl pro ten lehký kulomet. Pěkně vyčištěný. Ale nějaký ohořený. Takže tady evidentně někdo občas bývá, ale nevím jak často, možná už to je pár let. Nějak omlouvám se, že se mě třese ruka, ale nějak mám oslabený svaly v ruce. Tak tady bacha na ty schody. Jsme nezakopli a nikam nesletěli. No, že jsme se možná mohli podívat do spodního patra. Jen tak nafouknout, když už jsme tu. Tak si to zdokumentujeme pořádně. Tady nějak byly nádrže na vodu, jo, nad těma schodama, potom jsou tady tyhle dvě díry. Tam byly traverzy natažený tak nad tím schodištěm. Jo, a tady se nacházely nádrže na vodu v tomhle prostoru, u té zdi. No, a tady to vypadá na děsnej pinec. A víc je tady už větší tma. Takže tady nic nevidím. Jo, tady je studna, ta hluboká, několik metrů, ale ona bohužel je, jak je vrtaná, tak ten vrt už je zasypaný. Tady se moc příček nedochovalo. Je tady voda, koukám po zemi. Tohle to je prostor pod tou kopulí. Nevím, teď si tady namočil, ale zkusím to. Aha, tady byla strojovna pod tou filtrovnou. Pod filtrovnou byla strojovna, tady vidíte ten sokl. A tady byl asi sklad. Sklad pohonných hmot. To je vlastně ten prostor pod tím levým pancéřovým zvonem. A tady to máme cihlový příčky. Je zajímavý, nahoře se dochovala ta vzduchotechnika. A tady dole moc ne. Tak tady je studna. Tohle je prostor pod vchodem. Tam za rohem to končí, tak tam ani nepolezu. Tady mohl být třeba proviant, Bůh ví, teď tady je všechno možný. Tady jsou zase schůdky nahoru do té pravé strany. Jo, tady byly sociální zařízení pro osádku. Tady vidíte dole takovou tu čističku, tu díru. To bylo v podstatě pod záchodem. A myšku. Myška, myška, myška. Dobrý. Aspoň se to necítím tak sám. Tak, tady můžeme zase jenom spekulovat, co bylo, ale pravděpodobně ubikace mužstva, těžko říct. Ani oplechování už nám tady nedochovalo. A tady asi taky nějaký ubikace bych typoval. Tam je vlastně ten zase prostor pod tím pravým zvonem. To je zajímavé, to oplechování se tu nedochovalo. To je zajímavý. Nahoře je, mě místama, a tady dole nic, je všechno vytrhaný. A děsný bordel. Ale čekal jsem to horší, když jsem si o tom objektu čet, tak jsem čekal, že to bude mnohem horší. Jsem viděl fotky z nějak, třeba bylo, nevím, 5 let zpátky, tak tady byly normálně nábytek a všechno. To bylo opravdu zajímavé. Takže jo, takže to jsme viděli i spodní patro. A já se postupně zase vyškrábu nahoru po schodišti do tepla, snad už nezačalo pršet. A budeme pokračovat naší cestě dál. Takže naposled se tady porozhlídněte po tomhletom objektu, je celkem malý. Možná i proto z toho důvodu, vzhledem k tomu, že tady není ta pravá střelecká místnost, tak z toho důvodu možná byla ta filtrna umístěna nahoře, aby se ušetřilo dole místo. A zajímavý ta vzduchotechnika tady. To se mi líbí, se tady jak zachovalo místama. Dobrý, takže to je tady k interiéru všechno. A my se přesuneme zase o kus dál. Thank you.
Takže já myslím, že se můžeme tímhletím záběrem naposled rozloučit s objektem KS-28 a můžeme se vypravit k objektu KS-29. Cestou k objektu KS-29 se zastavme ještě u objektu lehkého opevnění číslo 54. Jedná se o pevnůstku typu A-140 v normální odolnosti, která si za okupace prošla dělostřeleckými zkouškami. Dodnes jsou na objektu patrné četné pozůstatky po dělostřeleckých zkouškách, včetně několika průstřelů. Takže jeden větší průstřel se nachází tady v týlové stěně na levé straně objektu. Vidíte to sami. Docela velká díra. Samozřejmě v týlové stěně ty lehké objekty měly minimum betonu. Bylo tam nějakých, teďka vám neřeknu z hlavy kolik, ale to nebylo ani půl metr, možná půl metru. Jo, takže tady vidíte krásně jeden průstřel. Tadyhle je pak u vchodu trošku poničený beton v té vstupní chodbičce. Je to trošku prohnutý. To sami vidíte tu vstupní chodbičku, takže tady se pravděpodobně nějaká střela zarazila těsně vedle vchodu. No to je tady i mříž, to je fajn. A tady ještě druhý průstřel v týlové stěně, tentokrát na té pravé straně objektu. A tadyhle ještě vpravo je dokonce třetí průstřel. Dokonce i zához je odkopaný, ale ku podivu čelní stěna se zdá v pořádku nepoškozená. Takže na zkoušky odolnosti čelní stěny už se pravděpodobně nedostalo. Tady ještě takový malý kopeček toho, co tady zůstalo po tom záhozu objektu. A samozřejmě nedalo mi to, vlezl jsem dovnitř, když už jsem tady. Ten objekt je mírně zkosený. To jste si možná venku všimli. Takže je to trošku se to nepatrně svažuje doleva. Tady je ta střílna pro jeden kulomet. A chodbička spojující obě střelecké místnosti. Samozřejmě žehlička na zakrytí vchodové střílny ani ventilátor tady není. A tady ten objekt možná ani nebyl úplně dokončený. Tady nejsou ani konzole pro uchycení ručního ventilátoru. No a ten beton, není to žádná sláva, podívejte těch spor, těch děr. No a tady je ten velký průstřel. Zajímavý. A granátový zkus. Schválně, jo. Taková klasická ta, nejde otevřít samozřejmě, že ne. Tady ještě můžete nepatrně vidět, jak je ten objekt zkosený, jo. Vidíte to, jak ten strop stoupá pomalu nahoru. Takže se takhle nepatrně svažuje do kopečka.
Takže jsme dorazili k dalšímu objektu v našem videu. Tentokrát je to objekt KS-29 s krycím názvem v Selském. Je to objekt, který byl vybetonován 23. až 28.8.1937. Opět stavbu provedla firma Litická AS z Prahy a postaven byl v druhém stupni římské odolnosti, přičemž při jeho betonáži bylo použito 1442 metrů krychlových betonu. Objekt se nachází v nadmořské výšce 685 metrů, takže jsme se posunuli trošku níž oproti tomu předchozímu objektu. A konstrukce toho objektu je jednostranná. Dobře, měl bych správně říkat oboustranná, ale vzhledem k tomu, že objekt v podstatě pod betonem má akorát zbraně na pravou stranu, tak já mu říkám jednostranná, a levá strana byla nahrazená kopulí pro dvojče těžkých kulometů vzor 37. Co se týče zvonů, tak tenhle objekt měl tři pancéřové zvony. Jak už jsem řekl, jedním z nich byla kopule pro dvojče těžkých kulometů a dále tady byly dva pancéřové zvony určený pro lehký kulomet vzor 26. Hlavní výzbroj tady toho objektu pod betonem na pravé straně tvořily dva těžký kulomety umístěný v samostatně ve dvou střílnách a dál to teda bylo dvojče v té pancéřové kopuli. Celková výzbroj tohoto objektu činila 4 těžké kulomety a 4 lehké kulomety, takže celkem taková standardní, lehce slabší výzbroj, řekněme, oproti jiným objektům tady na Králicku, ale tady vzhledem k tomu, že je to v dost neprostupným terénu a navíc je tady dost příkrej svah, tak ty objekty nebyly potřeba, aby byly nějak extra silně vyzbrojený, protože tady se samozřejmě v takovém terénu nepředpokládalo, že by objekty byly nějak napadeny třeba obrněnou vozbou a tak podobně. Osádku objektu tvořilo 30 mužů, oproti tomu předchozímu objektu je to z toho důvodu, že posádce byli i 4 dělostřelečtí pozorovatele, který tenhle ten objekt využívali pro pozorování a řízení dělostřelecké palby tvrze Adam, která se nachází zhruba tímhletím směrem pár kilometrů. Studna v objektu je opět vrtaná a je hluboká 74 metrů, což je teda už poměrně dost, ale je to vzhledem k tomu, že jsme právě na poměrně vysokém kopci, takže tady se dalo předpokládat, že pramen vody bude někde hluboko. Co se týče zajímavosti tady toho objektu, tak v podstatě to bylo jenom to, že tady teda byly krom klasické posádky umístěny ty 4 dělostřelečtí pozorovatele a díky tomu objekt měl být vybavený i radiostanicí, což nebylo na našem opevnění moc zvykem, vzhledem k tomu, že většina objektů byla vybavena telefony, samozřejmě tenhle taky, a samozřejmě potom měli jako záložní způsob dorozumívání zemní telegrafy. Nicméně tenhle ten objekt právě proto, že tady bylo to dělostřelecké pozorovací stanoviště, tak měl být vybaven i radiostanicí. Co se týče stavu objektu, tak až za chvíli uvidíte, až si to celý obejdem, tak objekt je celkem zachovalý, ale značně poškozený zase nějakýma menšíma dělostřeleckýma zkouškama a bohužel i po ostřelu vytržení zvonů, který vlastně z těch tří zvonů se tady žádný do dnešních dob nedochoval, což je zase škoda, ale bohužel tady na Králicku to je v podstatě 99,9% objektů jsou právě bez zvonů. Nicméně, co se nám tady aspoň zachovalo, tak jsou střílny hlavních zbraní. To jsou právě ty dvě střílny pro ty dva těžké kulomety umístěny na pravé straně objektu, kam se za chvíli budeme podívat. Takže já si myslím, že k představení tohle objektu to tak nějak stačí, co jsem vám chtěl říct. My si to zase celý obejdeme dokola, natočíme si to kolem, zdokumentujeme to. Dovnitř se zase bohužel nepodíváme, protože objekt někdo evidentně využívá, je to uzavřený. Je to tady normálně uzavřený mříží a navíc jsem si všimnul, že ve střílně je pozorovací vložka, takže pravděpodobně to nevyužívají lesy, ale využívá to pravděpodobně někdo, kdo se o opevnění zajímá, protože normálně se na objektech ty pozorovací vložky v těch střílnách nedochovaly, takže to musí být nějaký místní nadšenec. Dost možná to spadá pod muzeum Vysoký kámen, který je odsud nedaleko, případně pod dělostřeleckou tvrz Bouda, těžko říct, nevím. Nic, ale to je na úvod všechno a my si to tady zase celý pěkně projdeme a dokumentujeme. Takže jak jsem říkal, vchod je bohužel uzavřený, takže se dovnitř nepodíváme, co se dá dělat. Zkusím tam nakouknout tady třeba, jestli tady bude vidět střílna pro kulometnou pistoli 38, ale nic tam není, je tam tma.
A baterku bohužel teďka mám v kapse, takže vytahovat nebudu. Jak jsem říkal, objekt byl víceméně jako pravostranný, ne, on byl veden jako oboustranný, ale vzhledem k tomu, že má výzbroj pod betonem pouze vpravo, tak ho považuji jakoby za jednostranný pravostranný. Samozřejmě odborníci by mě mohli poupravit, ale já to takhle zkrátka beru. A druhou výzbroj, vlastně tu levou střeleckou místnost s těma hlavníma zbraněma, nahrazovala kopule pro dvojče těžkých kulometů z 37, která se nacházela tady, netypicky právě, tady hnedka vedle toho vchodu. Jenomže, jak vidíte, tak se nám v podstatě nic nedochovalo, protože ten zvon a celý to ochranný křídlo s tím, s tou zvonovou šachtou je odstřelený. Objekt má zase novější způsob ventilace, tady vidíte zase ty výfuky, které byly svedeny do dvou otvorů. Tady je jeden z těch dvou otvorů zakrytý takovouhle mřížkou nebo takovýmhle plechem. Takže bohužel nejsou vidět ty dvě roury tam zatím. Tahle ta roura, ta nevím, k čemu byla. K něčemu evidentně byla, ale těžko říct. A jak jsem říkal, ve střílně je pozorovací vložka, což je zajímavý. Tadyhle vlastně ještě na této straně, na té týlové stěně, je vidět ta druhá, ta větší výfuková mřížka nebo výfukový odvod. No a vidíte, že ten objekt je přece jenom dost poničený nějakýma dělostřeleckýma zkouškama z dob okupace. Škoda, že se nepodíváme dovnitř, ale co se dá dělat. Tadyhle netypicky, nebo netypicky, je otvor pro stěnový periskop. Pravděpodobně tady do těch míst, protože vedle vchodu chybí střílna pro lehký kulometzor 26. Tady v podstatě byla jenom jedna od vchodu napravo, kterou jsme tady viděli před chvílí. To bylo pro ten lehký kulometzor 26. Vlevo chybí, takže tady na tu stranu v podstatě nemůže nic střílet. Takže tady to by bylo takový hluchý místo toho objektu a někdo by toho mohl využít. Proto tady byl stěnový periskop, kterým bylo možné tady toho nepřítele případně zjistit a neškodnit. No a tady se v podstatě dostáváme k té pravé straně, kde byly v podstatě jediný zbraně pod betonem, ty hlavní. A tady vidíte, že jsou zachovaly obě dvě střílny pro ty těžký kulomety z 37. A opět střežený tou střílnou pro lehký kulomet z 26. Ten otvor vedle ní, to je zase prostě nový periskop. Diamantový příkop celkem zachovalý, ani není moc zabordelený, jako jsou tam nějaký šutry, nějaká suť, ale nevypadá to tak hrozně. No a nahoře opět značně poničený ten krakorec, celá ta stropnice a šachta s ochranným křídlem pro ten pravej zvon pro lehký kulomet zase opět chybí, je to celý odstřelený. Netuším, jestli to tady trhali Němci za okupace nebo až v 50. letech košrot, ale těžko říct. Tady v té týlové stěně ještě pěkně vidět nějaká pořádná díra od nějakého dělostřeleckého granátu a snad se mi i dokonce zdá, že když se podíváme zblízka, tak tam ten dělostřelecký granát je zaražený a delaborovaný. Takže nemá už tu vnitřní nálož, ale evidentně tam zůstal jako pozůstatek po německých zkouškách dělostřelectva. Celkem zajímavý, to taky jen tak někde neuvidíte, takhle zaražený zbytky střel. A tady jsou pěkně ještě jednou vidět ty střílny hlavních zbraní pod betonem. Obě dvě krásně zachovaný, i když evidentně, jak je to tady těma šutrama zakrytý, tak buď to bylo značně poškozený po ostřelování, anebo se někdy někdo snažil vytrhnout, těžko říct. Dneska už těžko soudit. A koukám, že v této střílně pro ten lehký kulomet je opět pozorovací vložka. Že je ta střílna zakrytá. Zajímavý. Opravdu nevím, komu to tady patří, nebo jestli tam jsou nějaký plány rekonstruovat to. Vzhledem k tomu, že je objekt docela dost poškozeným stavu, tak si myslím, že to ani nemá moc smysl, ale třeba se nějaký obětavec najde. No a tadyhle jsou vidět pozůstatky toho pravého ochranného křídla, kde byl umístěný ten zvon. Po zvonu se nám opět zase dochovala jenom část té zvonové šachty, která tady vlastně vidět v tom betonu. Jo. Takže nic moc.
Tady ještě jednou vidět ta pravá strana s tím odstřeleným zvonem. Značně to ochranný křídlo je poškozený. Tady vidíte všude samý hromady betonu a sutě. Ale opět objekt má relativně zachovaný zához, který teda není odkopaný, až tamhle akorát je nějaká díra, koukám. Těžko říct, jestli to je po nějakým výbuchu, nebo se to snažil někdo odkopat. Ale zemi na stropnici není, ta je evidentně odklizená. Takže něco se tady s tím objektem evidentně děje. A opět je tady takový to vybrání pro ten pro to vedení té palby přes tu čelní stěnu z toho zvonu. Jo? Vidíte, jak je to úplně takhle taková prohlubeň v té čelní stěně. Že to není úplně rovný. No ten svah je tady opravdu hodně příkrej, když se podíváte. Ta ochrana clona toho zvonu z betonu, stropnice krásně vyčištěná, prasečí ocásky zachovaný. Kdyby nevěděl někdo, tak ty prasečí ocásky byly pro uchycení maskovací sítě. Opět je tady pěkně vidět lepenka, izolace objektu, evidentně původní. Tamhle dole koukám, to vypadá jako kráter tam u toho stromu, možná po nějakým vybuchlým granátu, když to tady odstřelovali za okupace. To vlastně nad vchodem. A teďka se dostáváme tadyhle k té odstřelené kopuli, která byla umístěna přímo tady. Bohužel se nám po ní dochoval zase jenom tenhle ten ochranný beton, který vlastně z té zadní strany ten zvon kryl a chránil. Objekt je trošku lomený, to je tady vidět na té stropnici, že je to takový zalomený. Bohužel ve mně jsme nebyli, tak nedokážu odhadnout, jak hodně je to lomený. Tadyhle koukám, před čelní stěnou je revizní šachta, kde vlastně ústily veškerý kanalizace z objektu a odváděli se pak dál mimo objekt. No a tadyhle potom ještě šachta po tom třetím zvonu, to byl ten zvon pro lehký kulomet, opět zdevastovaná, zničená po tom vytržení toho zvonu. Tady jsme opět před tou čelní stěnou, tady je to krásně, jak je to nějaký odhrabaný a opravdu nejsem si jistý, jestli to není vzhledem k tvaru, že to má takový půlkulový tvar, jestli to není opravdu po nějaké náloži nebo něco, to je dost hluboký, anebo jestli to někdo odkopával, ale ta čelní stěna nevypadá, že by byla poškozená, takže těžko říct. A je tady kolem hromada kamenů, který pocházejí vlastně z té ochrany kamenné rovnaniny, která byla vlastně před tím objektem nahrnutá. Ale ta stěna opravdu vypadá, že je neporušená. Opravdu to skoro vypadá, jako kdyby to byl kráter po nějakým dělostřeleckým granátu. Ale můžete mě když tak opravit pod videem, jestli to bylo něco jiného. No a tady se v podstatě dostáváme k tomu zvonu pro lehký kulomet, respektive k tomu té části objektu, která z toho zbyla. To značně zarostlý, ta zvonová šachta úplně zmizela tady v tom porostu a v té trávě. Ale jsou tady samý kusy betonu, samý železa, které trčejí ze země, ty traverzy. A tadyhle v podstatě je vidět část ještě té zvonové šachty, obnažené. To je ten, tady ta stěna toho betonu. Bohužel všechno zasypaný, takže se dovnitř nepodíváme ani zvonovejma šachtama. Škoda. No a dál to je hodně zarostlý, jsou tam kopřivy, nevím, jestli se mě tam chce. Ale co bych pro vás neudělal, že jo, trocha kopřiv mě nezastaví. Takže tady jsme u té revizní šachty, kterou jsme viděli ze stropnice. Tamhle byl ten prostřední zvon pro ten lehký kulomezor 26. A tady vpravo, pak někde v těch houštině, v těch kopřivách se nachází
ta odstřelená šachta pro tu kopuli. Já se podívám, jestli tam nebude něco dole vidět, ale vypadá to, že je to nějaký zasypaný celý. Samozřejmě ta revizní šachta musela dnem dosáhnout až toho týlového spodního patra objektu, takže by byla značně hluboká, ale tahle bohužel už má si nejlepší roky za sebou a je zadělaná. No a tím se v podstatě dostáváme zpátky k té vchodové části objektu, v té týlové straně, která je tamhle.
Cestou od objektu směrem k objektu KS-30 nacházím v lese značně zarostlý a skoro ztracený perimetr. Neboli protitankovou překážku, tady vidíte ten pás, který už je značně porostlý mechem, ale jsou tady vidět místama zřetelně ty díry pro ty ocelové jehly. Jo, tohle je taky pěkná díra vidět. To vlastně pokračuje od toho objektu, se to táhne mezi těma objektama jako souvislá protitanková, protipěchotní překážka. To jsou samozřejmě jenom pozůstatky. A zdá se mi, že to tady takový ten terén, takový srovnaný. Obzvlášť, když se kouknu takhle směrem k objektu KS-29, tak je to takový srovnaný. Jestli to byl palebný průsek, ale myslím si, že tady tehdy ten les ještě nebyl. Takže těžko říct. Každopádně nějaký terénní úpravy tady evidentně byly. Cestou od objektu KS-29 míjíme zachovaný protitankový příkop, který se nachází už kousek od objektu KS-30, který je tamhle dole. A tady krásně v lese ten protitankový příkop pěkně vidět. A K-30, ta by měla být tamhle za těma stromama. Tak tady ještě jednou je vidět ten protitankový příkop mezi objekty KS-29 a KS-30. Vidíte, jak je to docela hluboký, je to celkem dobře zachovalý. Ale ty prasečí ocásky na tom vršku, tyjo, docela si myslím nebezpečný, kdyby tady někdo šel a zakop. Pojďte, jak je to špičatý. Nebo i srnčí, nebo nějaký zvíře by se tady mohlo krásně nabodnout. Dlouhým sestupem od předchozího objektu jsme se přesunuli o pár metrů níž a došli jsme k dalšímu objektu, tentokrát k poslednímu objektu těžkého opevnění, který si v dnešním díle ukážeme. A tím objektem je KS-30, který nese krycí název v lesíčku. Tenhle ten objekt byl vybetonován mezi dny 5. až 12. 8. 1937 a stejně jako u všech předchozích objektů provedla stavbu pražská firma Litická AS. Objekt byl postavený ve druhém stupni římské odolnosti, a přičemž bylo použito 1776 metrů krychlových betonu. Je to trošku víc oproti těm ostatním objektům a je to z toho důvodu, že objekt je v dost příkrým svahu a tudíž je konstrukčně horizontálně lomený. To si teda vyžádalo poměrně větší objem betonu než u klasických objektů, které lomený nebyly. Objekt se nachází v nadmořské výšce 603 metrů, a je teda v prudkým svahu. Vy to tady teďka bohužel na tom záběru neuvidíte, ale když se potom podíváme trošku dokola, tak uvidíte, že opravdu ten svah je tady poměrně příkrý. A pokud si najdete i nějaký dobový fotografie, tak uvidíte, že ten objekt opravdu byl hodně lomený. Což je taková zajímavost tohle objektu. Konstrukčně je řešený jako oboustranný s výzbrojí pod betonem na obou stranách, což oproti těm ostatním objektům už je takový klasický řešení. A měl tři pancéřové zvony.
Vlevo to byl zvon pro lehký kulomet vzor 26. Potom uprostřed, nebo řekněme trošku vlevo od středu objektu, se potom nacházela kopule pro dvojče těžkých kulometů vzor 37. A vpravo, na druhé straně objektu, kterou teďka odsud neuvidíme, tak se nacházel netypicky zvon pro těžký kulomet. Takže v podstatě tady na tom jednom objektu máme zastoupený tři typy pancéřových zvonů. Taková místní zajímavost. Hlavní výzbroj tohoto objektu pod betonem tvořily dva kanóny ráže 47 mm. Jeden kanón byl umístěný tady vlevo, na levé straně objektu byl umístěný sám, už nebyla tam žádná zbraň, akorát těžký kulomet na tom kanónu. A na druhé straně se potom nacházelo dvojče těžkých kulometů vzor 37 v jedné střílně a v té vedlejší střílně zase kanón ráže 47 mm spražený s těžkýma kulometama, nebo s těžkým kulometem. Když to teda sečteme, tak celkovou výzbroj tohoto objektu tvořily dva protitankové kanóny ráže 47 mm společně spřažený s těžkýma kulometama. A pokud nebudeme počítat ty těžké kulomety na těch kanónech, tak tady bylo dále ještě použito 5 těžkých kulometů a 4 lehký kulomety. Osádku objektu tvořilo 36 mužů a studna, která se nachází ve spodním patře objektu, je hluboká 70 metrů. Opět jsme poměrně vysoko na kopcích. Projektanti předpokládali, že když budou chtít narazit na vodu, budou muset jít hodně hluboko, proto nakonec zvolili tenhle ten způsob dobývání a studnu vrtali. Ta z těch 70 metrů taky svědčí o tom, že opravdu ta voda tady byla umístěná poměrně hluboko. K zajímavostím tohle objektu patří to teda, že je horizontálně lomený, a to dokonce natolik, že podle některých zdrojů na internetu se má jednat o druhý nejlomenější objekt na našem území. Takže já bych se tomu ani vůbec nedivil, když se podíváte za mě a vidíte tam tu střílnu pro ten lehký kulomet u vchodu, tak vidíte, že je opravdu posazená hodně vysoko a je v podstatě až u toho Krakorce. Je to něco trošku podobného, akorát zrcadlově otočeného jako u objektu KS-2, který jsme si ukázali v předminulém díle. No, co se týče současného stavu, tak jak sami vidíte, tak objekt byl za německé okupace vystaven německým dělostřeleckým zkouškám, takže je značně poškozený. A navíc oproti těm ostatním objektům se nám tady nedochovaly ani pancéřové zvony, ale ani střílny hlavních zbraní. Takže objekt je značně poničený. To nic ale nemění na tom, že ten objekt patří k jedním z mým nejoblíbenějším, jak už jsem říkal na začátku. A to je z toho důvodu, že vždycky, když jsem si našel dobové fotografie tohoto objektu, tak se mně zkrátka ten objekt líbil ze všech nejvíc. A když se podíváte, tak dokonce zjistíte, že na těch dobových fotografiích ani není žádný les. Ten objekt se nacházel normálně na louce v příkrém svahu. Dneska za těch 70 let je bohužel ten objekt za absolutně zarostlej a těžko k nalezení. Jinak dovnitř se bohužel nepodíváme, protože objekt je uzavřený. Pravděpodobně ho někdo využívá, dost možná Lesy České republiky, anebo nějaký nadšenci do místního opevnění, těžko říct. Každopádně já si myslím, že ani není moc co stát, protože co jsem se tak dočetl, tak ta levá strana, která je posazená trošku níž, je značně zatopená. A svědčí o tom i tady diamantový příkop, který za chvíli uvidíte a který je plný vody. Takže interiér si bohužel neukážeme, takže nám bude muset stačit si to aspoň natočit trošku zvenku a ukázat si to zvenku. Takže já si myslím, že na začátek to k tomuto objektu stačí a my si to teda obejdeme, zdokumentujeme, natočíme si nějaký detail, ještě něco málo si k tomu řekneme a přesuneme se dál. Takže přesunul jsem se k levé straně objektu, kde byl umístěný ten protitankový kanón ráže 47 mm. Já jsem jinak opomněl říct, že celková výzbroj tohoto srubu byly dva protitankové kanóny, pět těžkých kulometů, pokud nebudu počítat kulomety na kanónech, a potom ještě čtyři lehký kulomety, takže celkem silná palebná výzbroj. Tady si pak můžete všimnout toho diamantového příkopu, opravdu zatopený. Svědčí o tom, že asi vnitřek objektu nebude úplně suchý. Střílna pro lehký kulomet vzor 26 na ochranu této strany objektu. Otvor pro stěnový periskop. Bohužel hlavní střílny jsou vytržený, jak tady nalevo, tak napravo, takže ty se nám tady bohužel nedochovaly. Krakorec značně poničený,
nějakýma zkouškama dělostřeleckýma, který provedli pravděpodobně Němci za okupace. No a pancéřovej zvon. Tady vidíte, že celý ochranný křídlo na levé straně objektu je rozstřelený, takže ten zvon zkrátka chybí. To byl právě ten zvon pro lehký kulomet vzor 26. Když se přesuneme ke vchodu, tak tady krásně vidět, jak je ten objekt právě zlomený. Tady vidíte mřížku nasávání ventilace. Já mi takhle přiblížím, nebo respektive ne nasávání ventilace, ale odvod zkaženého vzduchu. Evidentně teda už je tady modernější způsob ventilace, protože to bylo svedený do jednoho výduchu, respektive do dvou, druhé ještě tamé na druhé straně. Tady potom je vchod a ochranná střílna, která je takhle netypicky v podstatě až nad tím vchodem, ale to je právě díky tomu, že ta pravá strana objektu se nachází asi o dobrý 2 metry, možná i víc vejš, než ta levá strana nebo prostředek objektu. Objekt nese četný stopy po německým dělostřeleckým testování. Tady ještě vidíte jednou tu střílnu na ochranu vchodu. No a samotný vchod je bohužel zabarikádovaný. Je tu nějaká mříž. Nevypadá to na originální mříž, to je nějaká po domácku svařovaná. Musím nakouknout, jestli nebude vzadu aspoň vidět. Jo, je tam vidět střílna pro kulometnou pistoli, která byla vlastně na ochranu vchodu. Po té vchodové chodbiči. Tady napravo by potom ještě měla být někde. Ne, napravo ne, tak nalevo. Nevidím tam bohužel. Tam by měla být někde nasávací mřížka vzduchotechniky. Ale ta se pravděpodobně taky nedochovala. No a jinak teda v tom objektu asi nic moc nebude. A vidíte vlastně, jakým strmým svahu ten objekt je. Proto je tak horizontálně lomený. Tadyhle ještě ten druhý výduch vzduchotechniky. Ta fouká nám vítr, doufám, že se nám to nepodepíše moc na videu. No a přesunuli jsme se k pravé straně objektu, kde byly hlavní střílny zbraní na té pravé straně. V podstatě klasická dvojce. Tady bylo umístěný dvojče těžkých kulometů vzor 37. A hned vedle byl protitankový kanon ráže 47 mm. Bohužel ani jedna střílna z těch hlavních zbraní se nám nedochovala. A opět střílna pro lehký kulomet vzor 26 na ochranu téhleté strany objektu. Diamantový příkop oproti levé straně. Celkem čistý, ale vidíte, že na zemi nebo na dně se nachází hromada bordelů. A opět je tady hromada prostě stop po zásazích německého zkušebního dělostřelectva. Sami vidíte, že ten objekt nese značné stopy po tady těch zkouškách. A opět pravý křídlo objektu, kde byl umístěný zvon pro těžký kulomet, rozstřelený, zničený zvon je fuč. Nevím, jestli to trhali Němci nebo v 50. letech kovošilo, to vám teďka neřeknu, ale podstatný je, že se tam ty zvony prostě nedochovaly a je to strašná škoda. Já jsem si dřív vždycky říkal, že kdybych si někdy chtěl dělat muzeum, tak si ho udělám tady na KS30. Bohužel už mě nejde předběh, ale muzeum evidentně nedělá, protože to by vypadalo jinak. Tady nám trčí nějaká roura od kamínek. Zajímavý. No a tady je to pravý křídlo po tom zvonu pro těžký kulomet ještě krásně vidět, jak je rozstřelený. Tady vidíte kusy betonu a nahoře otisk nebo té šachty pro ten zvon, která tam zůstala po tom odstřelení. Koukám, že čelní stěna objektu je částečně odkopaná. Není úplně odkopaná až na úroveň toho týlového patra, ale je. Takže evidentně tady něco s tím měli asi Němci v plánu, těžko říct. A tady je krásně vidět, jak je tady v té části stěny vybrání pro střelbu, pro palebný ten vlastně ten průsek takový, pro ten těžký kulomet z toho zvonu. Protože ten zvon, jak je umístěný nahoře na střeše toho objektu, tak by neviděl dolů přes ten strmej sráz, který tady je dole. Proto projektanti tady prostě tady tu čelní stěnu takhle vybrali,
aby se dalo právě střílet jakoby skrz tu stěnu. Zajímavý celkem. Tady je to vybrání ještě jednou vidět líp. A tadyhle nevím, nejsem si jistý, tady pod tím spadlým stromem to vypadá jak nějaký kráter. Těžko říct, jestli to je po nějakým výbuchu. A krásně tam vidět, jak je ta stropnice lomená dolů, jo. Tadyhle vidíte, že to jde rovně. Vodorovně, pěkně s terénem a pak to takhle se svažuje dolů. Ta stropnice, jak je ten objekt lomený. Tadyhle je krásně v tom zlomení vidět, jak měla být usazená ta pancéřová kopule pro to dvojče těžkých kulometů, která měla palebně postřelovat to údolí tady dole. Bohužel dneska tady jsou stromy, tak už tady nic není vidět. Ale ta kopule právě byla umístěna v tomhletom místě, na tomhletom objektu. Bohužel je to značně zdevastovaný opět, jak někdo ten zvon trhal. Takže je to tady bohužel značně poničené. Trčí nám tady armatura, je to zarostlý kopřivama, tenhle objekt je strašně těžko přístupný. Ale jsem rád, že jsem se sem podíval. Takže nacházíme se na stropnici objektu, tady krásně vidět ten zlom na tom stropě, nebo na té střeše objektu. Tadyhle byl vlastně ten pravej zvon pro ten těžký kulomet. Musím si podívat blíž, tady nám zůstalo po tom zvonu pouze ten ochranný beton, který byl jakoby za ním, který se nám tady docela pěkně dochoval. Ale samotný zvon je bohužel fuč a je to zarostlý ta zvonová šachta. A tady je právě to vybrání pro tu palbu z toho zvonu, jak jsem říkal. Je tu docela pěkně vidět lepenka. Jak byl objekt zaizolovaný vlastně z té čelní stěny. Zajímavý taky. Ku podivu prasečí ocásky opět dochovaný, to je fajn, ještě žádnej nenechavec to tady neobjevil. Tadyhle jsme vlastně nad vchodem a tadyhle se to pak zase svažuje dolů k té levé straně objektu. Bohužel tady ta část stropnice je značně zarostla kopřivama, tam nepolezu, tam je někde ta šachta po tom levým vytrženým zvonu, bohužel není vidět, jak je to tady zarostlý. No a tady je potom ta šachta po vytržené kopuli. Krásně vidět. Takže šachta pro kopuli ještě jednou v záběru, akorát už ze zdolané, ze stropnice. Tady v podstatě pokračuje ta čelní stěna objektu dál k té levé straně objektu. Tady asi vidět takový menší vybrání, pravděpodobně pro ten levej zvon. Nebo pro palbu z něj respektive. Tady to opravdu bylo ve strmým svahu, takže to vybrání tam prostě bylo nutné v tom betonu, jinak by se z toho zvonu přes ten ochranný beton nedalo střílet dolů do toho údolí. Tady je to pěkně vidět. A krásně obnažená ta čelní strana toho ochranného křídla na levé straně objektu. S bohužel vytrženým levým pancéřovým zvonem. Opět je to značně zarostlý. Nedá se tam pořádně nic vidět v těch kopřivách. No tady vidíte, jak je to celý rozvrácený, to ochranný křídlo. Po té explozi při trhání zvonu. No a tím se v podstatě dostáváme zpátky k levé straně objektu, když jsme si vlastně celý objekt obešli. No a v tom levém diamantovém příkopu vidíte nějaký pozůstatky. Tamhle to vzadu, to bude asi kus betonu někde po odstřelení toho zvonu, to vypadá, a tohle to popředí vypadá na nějakou cihlovou příčku asi z interiéru objektu. Nevím, proč to někdo tahal ven.
No a já myslím, že se tímhletím záběrem můžeme s objektem KS-30 rozloučit a pomalu se přesunou v našem putování dál. Takže cestou od objektu KS-30 ještě krásně u cesty míjíme lehký objekt vzor 37, nevím, který to je typ, ani pořadový číslo vám neřeknu z hlavy, tohle ty informace jsem si nedohledával. Každopádně je krásně u cesty, tak škoda, kdybych vám ho nenatočil. A navíc, pokud budete dost pozorný a podíváte se za mě, tam vzadu mezi stromy uvidíte ještě další lehký objekt, který se tam pěkně schovává mezi stromy. V podstatě je to linie lehkých objektů, která se táhne za linii těch těžkých objektů a tvoří to právě většinou tyhle ty objekty lehkého opevnění. V podstatě tenhle ten objekt, podle toho, když se na něj podívám, je to klasický objekt typu A, což znamená oboustranný, taková zmenšenina pěchotního sruhu. Je pěkně zachovaný, nijak nepoškozený. A vzhledem k tomu, že je u cesty, tak pokud někdy půjdete tady po naučné stezce po betonové hranici, tak ho určitě nepřehlídnete, protože je v podstatě doslova metr od cesty. No jak si můžete všimnout, tak objekt má odkopaný zához. Ten zához tady byl, protože tady vidíte hromádku zeminy. Takže je pravděpodobný, že to asi odkopali Němci za okupace, když ty objekty různě zkoušeli testovat. Ale jelikož ten objekt není nějak poškozený a čelní stěna je krásně zachovala, tak pravděpodobně to buď Němci nestihli poškodit, anebo z nějakého záhadného důvodu od toho opustili, anebo je dost možný, že ten zához třeba nebyl dokončený. Já samozřejmě tak podrobné informace tady o tom úseku nemám. Každopádně, vzhledem k tomu, že tady je ten kopeček, já si myslím, že to spíš bylo odkopaný, že ten zához hotovej byl, ale někdo ho odkopal, nebo se jenom přivezli hlínu a už to nestihli zahrnout, těžko říct. Tak ještě cestou jsem se zastavil tady u jednoho řopíku,
Neměl jsem to v plánu, ale zaujala mě na něm jedna věc, a to je to, jak má udělanou krásnou omítku. To je jedna věc. Má pěkně zachovanou omítku. Ale za druhý, on neměl asi dodělaný terénní úpravy, protože se podívejte, tady jak najednou omítka končí a je tam najednou hladký beton, kde to vlastně mělo být zahrnutý zeminou až po tuhle tu úroveň, kde ta omítka končí. To si myslím, že jen tak taky někde u některého objektu neuvidíte. Teda nemám to tady moc prošmejděný, ty objekty tady v okolí, ale tohle je celkem zajímavý. Taková místní zajímavost, toho jsem tady cestou náhodou objevil. A je to vidět takhle podél celého objektu. Vlastně kam až měla ta terénní úprava sahat. Podívejte, jak je ten vchod vysoko relativně, protože to je nedodělaný. Mříž tu osazená je. Vomítky byly dokončený, ale podívejte se, zárubně pro pancéřový dveře nejsou. Takže jsou dvě možnosti. Buď je někdo po válce vyndal, i když to nevypadá, protože to vypadá, že ten beton, to vybrání, tam je udělaný poměrně hladký. Takže to spíš vypadá na to, že se prostě nestihly ty zárubně ani dveře osadit. Což je docela neobvyklý, když si vemu, že třeba ten objekt už má osazený mřížky, téhle, ať už se týká nasávání nebo téhle zvenku výduchy, a že má omítku, tak už byl poměrně dokončený, tak to by mě zajímalo, proč neměl osazený pancéřový dveře, ani zárubně pro ně. Když si to vemu třeba s Ropíkem u K5, který jsme jednou rekonstruovali, nebo snažili jsme se rekonstruovat, tak tam bylo vidět, že ten objekt je prostě nedodělaný. Že na jedné straně chyběla mřížka odvětrávání, nebyla osazená mřížka nasávání, jo, ale zárubně tam byly. Ten objekt neměl ani omítku prostě, to bylo vidět, že prostě to bylo nedokončený, jo. Ale tady ten objekt vypadá v podstatě dokončený, jenom tady prostě chybí terénní úpravy a vevnitř zárubně pro ty pancéřové dveře. Tak nevím, jakým způsobem to tady dělali. Já si myslím za to, že nejdřív dodělali objekt, pak osadili všechny ty věci kovový, ať už jsou to ty zárubně a tak, a pak teprve dodělávali terénní úpravy a omítky. Tady je právě pěkně vidět, no, nevím, jestli to té kameře je vidět, ale tak jak je to tady právě kolem toho objektu vybraný, to vypadá, že to je ten původní výkop, hra na toho původního výkopu pro ten objekt. No, ten objekt měl už izolace, koukám, tam je vidět lepenka, nebo respektive asfalt, asfaltový nátěr. A jestli tady byl záhos už taky připravený, těžko říct, je tady nějaká kupa, jestli to je rozebraný záhos, anebo nedodělaný, to už těžko dokážu určit. Ten objekt po všech stránkách vypadá celkem dokončený, až na tyhle dvě věci. Jo. Zárubně dveře chybí a pak teda tyhle ty terénní úpravy kolem objektu. A nezdá se mi, že by to někdo odkopával po válce. I protože ta vomítka tady je takhle pěkně vidět, jak je zachovalá, a dolů už pak dál vomítka nepokračuje. No, takže to je jenom k téhletý jedné zajímavosti a my se přesuneme zase dál naší cestě pomalu k závěru tohle videa.
Naší poslední zastávkou při dnešní cestě jsem nemohl minout tenhle ten objekt lehkého opevnění. Číslo vám samozřejmě napíšu do videa. Je to objekt typu E a celkem netypickým řešením vstupu, protože on je umístěný tady u paty železničního mostu, který je v takovém svahu, a díky tomu ten objekt, který měl postřelat tenhle ten prostor za mnou, tak je vlastně zasazený do země tak, že ten vchod má vlastně tam takovou stupní šachtu, protože se tam zkrátka nedali zajistit žádné terénní podmínky tak, aby ten vstup byl volně přístupný. Z toho důvodu je tam právě vyřešený netypicky, a myslím si, že tady docela široko daleko, to je jediný objekt takhle řešený, že tam má speciální stupní šachtu s žebříkem, aby se dalo do toho objektu vlíct. Já si myslím, že bychom si to tady mohli tak krátce nafilmovat a ukázat si ten objekt zblízka, protože tady opravdu v blízké okolí nic podobného nenajdete. Takže jak sem vidíte, vzhledem k tomu, že je to objekt typu E, tak v podstatě nemá žádný ochranný křídlo. Je to v podstatě objekt bez ochranného křídla s jednou střílnou, kterou můžete vidět tady v záběru, a s výfukovou mřížkou hnedka vedle, protože objekt v podstatě v tomhletom provedení, tak jak je tady u Mladkova, tak nemá jinak žádnou jinou volnou stěnu, jinak je celý zahrnutý v zemi. A objekt se opravdu nachází v těsné blízkosti železnice a železničního mostu. Tady vlastně vidíte jeho stropnici s periskopovou rourou. A vstup je právě řešen touhletou šachtou s žebříkem. Bohužel, jak na to koukám, tak prasečí ocásky se nám tady prakticky nedochovaly. Dochoval se tady pouze tenhle ten jeden. A všechny ostatní tady bohužel chybí. Tady je samotný žebříček dolů k tomu vchodu, který můžete vidět tamhle. Ale vzhledem k tomu, že je tam dost vody, tak se mě tam moc líst nechce. A opravdu jen takové letmé krátké nakouknutí do vnitřku objektu. Sami vidíte, je tady hodně vody, takže se mě tam opravdu nechce. A nevím, nejsem si jistý, jestli to není mým zatopený. Tady akorát vidět vchodová střílna, nevím, jestli to na té kameře uvidíte, ale tam vidět. A dokonce je tu i mříž. No, tady máte ještě tu stupní chodbičku se zalomením z mříží a s chodovou střílnou. Strašně to tu smrdí. Mám takový podezření, jestli tady nebude někde nějaká mrtvola. Ale nakonec objekt se zdá docela čistý. Tady máte střílnu pro ten kulomet. Periskopová roura. No a tady v podstatě za tím zalomením se nachází granátový skluz, který ústí do té šachty stupní. A samozřejmě konzole pro ventilátor na ruční pohon a s nasáváním ve vstupní chodbičce. No a v podstatě to je všechno, ten objekt je opravdu takhle velice jednoduchý. Tady je ještě vchodová střílna, samozřejmě bez žehličky, bez té záklopky. Co se dá dělat? Občas tady byly snahy o rekonstrukci toho objektu, ale evidentně to moc daleko nedospělo. Takže tenhle ten objekt je volně přístupný a najdete ho opět u naučné stezky po betonové hranici.
Takže přátelé, a jsme na konci naší cesty dnešní. Já doufám, že se vám to líbilo. Myslím, že jsme si ukázali spoustu objektů, prolezli jsme spoustu zajímavých věcí. Já si myslím, že dnešní díl stál za to a že ani nevím, jak to bude dlouhý. Teďka, když to točím, netuším, jak to bude dlouhý. Každopádně, myslím si, že to bude dost dlouhý, protože tady těch objektů máme poměrně dneska dost natočených. A navíc, když tomu ještě připojím ten díl, který jsem točil, když jsem byl na Boudě. Takže já doufám, že se vám to líbí, že moji práci oceníte. No, v příštím díle bych chtěl pokračovat samozřejmě dál, ale nevím, kdy se k tomu dostanu. Viděli jste sami, jak dlouho jste museli čekat tady na tenhle ten díl. Takže doufám, že se k tomu dostanu samozřejmě dřív a abyste na to nemuseli čekat moc dlouho. V příště bych se chtěl podívat na další pokračování linie směrem k tvrzi Adam. Začali bychom na objektu KS31 a KS32, který se nacházejí vedle sebe a je tam dneska muzeum. Nevím, jestli bychom se podívali dovnitř, to asi ne, spíš bychom si to natočili jen tak nějak venku. Nevím, jak bych to udělal s objektem KS33, protože ten se nachází na soukromém pozemku, ale možná bychom si tam mohli něco natočit, uvidím, jak to půjde. No a pak bychom pokračovali v linii dál nahoru 34, 35 až k Adamu. Nevím, jestli to nerozdělím na dva díly, protože tam těch objektů je poměrně dost, takže aby to nebylo zbytečně dlouhý. Každopádně to je plán do budoucna. Kdy se k tomu dostanu, nevím, ale snad to bude brzo, třeba ještě letos se k tomu dostanu, uvidím. Takže přátelé, já vám děkuju za pozornost, k tomuhle tomu dílu asi definitivně všechno, snad jsem na nic nezapomněl. Doufám teda, že se vám to líbilo, pokud jo, tak samozřejmě dejte like, případně zanechte nějaký komentář pod videem, já budu jedině rád. A mě už nezbývá nic jiného, než se s váma pro dnešek rozloučit. Byť je mi to líto, protože tady je tak krásně a byla to fakt pěkná procházka. Takže přátelé, ještě jednou vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a určitě se přijeďte taky podívat na opevní třeba k nám na K5. Musím tady samozřejmě udělat reklamu. Jo, takže přátelé, to je opravdu definitivně všechno. Já se tímto s váma loučím, mějte se krásně a někdy příště zase na opevnění. Čau.